Všechny, kteří mají zapnuté mikrofony, aby se je vypli, abychom eliminovali jakékoliv nežádoucí zvuky a ruchy. Tak, já se do toho teda pustím. Doufám, že všichni vidíte prezentaci, která bude teda velice skromná. Jak jsem ji jako načrtl jen proto, abyste viděli obrázky a fotky různých herců, plakáty filmu a takhle, takže moc informací z nich nevyčtete, spíš jsem to dělal tak jako, abyste k tomu měli nějaký obrazový podkres, abyste nekoukali jenom na to, jak tady klapu hubou. Takže, jak jsem říkal, dneska budeme mít v plánu teda probrat českou a československou kinematografii od počátku až vlastně do konce 60. let, kdy vlastně zaniká československá nová vlna. A asi to nebudeme prodlužovat, a jdeme se do toho tedy vrhnout. Tak, zapnu prezentaci. Doufám, že všichni vidíte. Jo, mimochodem teda, ještě teda zmíním, že kdybyste mě chtěli nějakým způsobem doplnit nebo se zeptat na něco, tak mi do toho klidně vkročte během výkladu, budu jedině rád, či za doplnění nebo za upozornění, že něco říkám špatně či něco podobného. Tak jo, tak jdeme na to. Tak, obrázek, který vidíte, tak to je vynález Jana Evangeliste z Purkyně, kterému se říká kinesiskop, což je takový vlastně taková předzvěst, takový první pokus o nějaký o promítání, dejme tomu v úzovkách. Jak vidíte, tak ten kotouč se skládá z počtu vlastně fotografií, které když se pak roztočily, tak to vytvářelo iluzi pohybu, něco vlastně jako zoetrop, když to tak vezmu. Akorát tohle bylo ještě mnohem dříve, takže ten Jan Evangelista Purkyně je vlastně první, který nějakým způsobem přispěl k vývoji té kinematografie, ačkoliv se to vlastně s kinematografií ještě vůbec nedá srovnávat a měřit, tak tohle byl takový první zářez v té naší končině český. A my se rovnou teda pojďme šoupnout dál k tomu, čemu už se říká kinematografie, respektive já jsem tady tu kapitolu nazval pohyblivé obrázky, protože to byly opravdu počátky a když srovnáme třeba tvorbu tady Jana Kříženeckého s Lumiérama, tak byl kvalitativně úplně někde jinde, nicméně tu prvenství mu už nikdo nevezme. Tak to se trošku předbíhám, takže začneme teda po pořádku. Nalevo vidíte fotografii Jana Kříženeckého, což byl vlastně průkopník kinematografie tady u nás v Česku. Neříkám ještě Československo, protože jak víte, tak Československo vzniklo až roku 1918, takže teprve v Česku jsme. A Jan Kříženecký navštívil vlastně výstavu bratří Lumiérů a byl naprosto okouzlený jejich vynálezem. Jan Kříženecký tak byl amatérský fotograf a rozhodl se, že něco takového bych chtěl dělat taky, takže si jako amatérský kutil a nadšenec do techniky vlastně vyrobil vlastní přístroj k záznamu obrazu. A roku 1898, pokud se nepletu, tak začíná točit vlastně svoje první krátkometrážní snímky, které jsou většinou dokumentárního rázu. Můžu zmínit třeba výstavní lepič plakátů, výstavní párkař, dostaveníčko, teďka si nejsem jistý, jak se to říká, dál omlouvám se. Já se to radši dohledám, ať vás tady, jak říká Kamínek, nemystifikuju. Dostaveníčko. Nemlím, co myslím, ale nechci ti do toho zasahovat. V pohodě, já se omlouvám za tohle ten... Dostaveníčko ve Mlínici, přesně tak. Tak, to jsou teda první snímky Jana Kříženeckého. Většina teda byla dokumentárního rázu. On točil různé výjevy například z Prahy, nebo točil záznam vlastně sjezdu Sokolů na cvičení a takovéhle věci. A pak se teda přiblížil k těm narrativním snímkům, které jsem před chvilkou zmiňoval. A v těch jeho narrativních snímcích, které byly většinou minutové, krátké etídy, třeba ten výstavní lepič plakátu, to je opravdu o tom, že se tam na sebe naštve párkař a lepič plakátu a začnou se tam pak mydlit. Dostaveníčko ve Mlínici je v podstatě to samý, je tam nějaká expozice, přijdu tam postavy a pak do sebe začnou mlátit, takže to není určitě žádný narrativní skvost, nicméně dá se to označovat za první narrativní snímky u nás. A pak vlastně ten muž vpravo hnedka, ve prostřed, respektive napravo od Kříženeckého, ve prostřed, tak to je Josef Šváb Milostranský, který je vlastně takový první filmový herec a právě s Kříženeckým točil tyhle ty krátké groteskní snímky. A nejznámější je asi takový krátký snímek Smích a pláč, který je vlastně zaměřený pouze na detail obličeje Josefa Švába Malostranského a on tam vlastně expresivně ukazuje všechny výrazy, které vlastně ta jeho tvář dovede. Který jeho obličej dovede, takže tam přesně jak napovídá název, ukazuje, jak brečí, jak se směje. To je vlastně všechno, o čem ten snímek je. Nicméně Josef Šváb Malostranský se dá považovat za prvního filmového herce. On teda pocházel vlastně z prostředí kabaretu a divadla, byl to známý komik po pražských vinárnách, taková veselá kopa, byl to velmi robustní muž, který vlastně
s přibývajícím věkem nabýval i na kilech, takže měl takovou typologii vlastně jako třeba Hardy, když znáte Lore a Hardyho, tak ten tlustější byl Hardy, tak on byl přesně takovýhle typ, když to vezmeme. On se sám pokoušel natočit vlastně snímky, nějaké režírovat, respektive on režíroval dva snímky, zmíním ty dva režíroval a zmíním jeden, který se jmenuje Oživlé mrtvoly z nějakého roku 1922, což je teda pěkný bizár a je to v podstatě o tom, že Josef Šváb Malostranský, kterému je zde 60 let, je to opravdu cvalnatý chlapík, typu je jako přes kolem 120 kilo, tak se vydá na plovárnu a na plovárně najde vlastně omdlelou dívku, která je cca 20 a on té vlastně omdlelé dívce dá umělé dýchání, probudí ji a následně se do sebe zamilují a prožívají krásný románek na té plovárně a tu dívku se pak vlastně vydají hledat její rodiče a najdou ji tam vlastně s tím Josefem Švábem Malostranským a nakonec to končí svatbou těch dvou vlastně milenců, které od sebe dělí asi 40 let a nejspíš 120 kilo. Takže to je takový jako bizár, který režíroval Josef Šváb Malostranský, jsem chtěl jako zmínit okrajově velice. A Josef Šváb Malostranský tak vlastně umírá s příchodem zvuku, takže do toho zvukového filmu on vlastně vůbec nezasáhne a zůstává právě významný jen díky těm vlastně filmům, které točil s tím Křiženeckým a v těch počátcích, v těch desátých vlastně letech té české kinematografie. Ještě zmíním teda, že jsme byli šestá země na světě, mimochodem, která už začala točit filmy, což je celkem hezké pořadí, bych řekl, takže jsme šestá země vlastně na světě, která začala točit tady snímky díky právě Kříženeckému. Kříženecký tak točí snímky do nějakého roku 1910 a pak se stal ředitelem kina Světozor roku 1915 a dál už snímky vlastně netočí a věnuje se převážně té fotografii. V souvislosti s kinem tak rovnou navážu, ten pán napravo tak je Viktor Ponrepo, což byl jeho pseudonym a Viktor Ponrepo tak byl vlastně vlastník, respektive otevřel první stálé kamenné kino, protože předtím ty kina, ve kterých třeba ten Křiženecký promítal, tak to byly takové ty estrádní zájezdy, že většinou zajel někam do hospody, Pepa mu tam šoupnul dvě piva za to, že mu promítne dneska večer film, nicméně, že by byl vážně jako biograf, do kterého by se každý večer chodilo na tyhle ty estrádní pásma, tak ty nebyly a Viktor Ponrepo je vlastně první člověk, který založil první kamenné kino stále. On byl známý vlastně svojí pohostinností, jakým přátelským přístupem a když mu tam ty lidi chodili, tak si s každým osobně pozdravil, představil se mu a když pak vlastně začalo přibývat těch lidí, kteří chodili do toho biografu, tak si vytvořil takové uvítací video, kde se tam všem klaní a děkuje jim, což je vlastně jediný záznam, na kterém je Ponrepa možné vidět. Tak jo, takže toť samozřejmě myslím filmový, ne fotografický. Tak, to bychom měli k těm úplným začátkům, pro počátkům a já se teďka překliknu do prezentace a hodím to na další slide. Tak, teďka už se pojďme trošku věnovat té kinematografii, která už se jako rozrůstá a nějakým způsobem se může měřit s tím vlastně evropským, s tou evropskou konkurencí. Nejdříve začnu tady, co se teda u nás vlastně točilo. U nás se v této době, připomínám, už se pohybujeme v těch 20. letech, kdy už je ta kinematografie trošku zažitá, rozrůstlá, ty tvůrci se s tím vlastně zžívají a už nějakým způsobem objevují ten filmový jazyk, už se k ním dostaly kopie třeba Griffithových filmů a těch vlastně filmů, který nějakým způsobem už využívají ten filmový jazyk naplno, takže s tím vlastně vzrůstala i ta kvalita těch tvůrců u nás. Takže co se u nás točilo? Točily se především lidové náměty, co se týče folklorních námětů, příběhy vlastně z těch českých vesnic. Točí se literární předlohy, podle literárních předloh se točí vlastně filmy krátkometrážní. Dokonce k výročí ke vzniku Československé republiky roku 1918, tak vzniká snímek České nebe. Některým fanouškům Járy Cimrmana může evokovat hru České nebe. Jediné, co to má s tím společného, je vlastně název a trošku ten námět. Protože České nebe, mluvím teďka o tom snímku z roku 1918, tak je vlastně taková přehlídka všech významných osobností české kultury, kteří se vlastně mihnou, respektive nemihnou. Kamera zabírá prostě známé osobnosti české. To je vlastně všechno, co se v tom snímku děje a ukazuje vlastně v pomyslném českém nebi. Takže to byl jako takový snímek, který vyšel jako oslava k tomu založení Československé republiky.
A většina snímků má podobný ráz, že vlastně jde o zaznamenání nějakého toho našeho kulturního dědictví, anebo adaptace těch literárních předloh. Do konce roku 1922 tak vzniká celkem také bizarní adaptace filmová opery Prodané nevěsty, takže si představte, jak to asi vypadalo, když někdo točí operu a se ty postavy zpívá a nic z nich nevychází, takže k tomu se pak vlastně ještě dostane. Mimochodem Miloš Forman tenhle ten snímek zmiňoval v nějakém dokumentu, myslím, že to bylo z cyklu Zlatá 60. Tak zmiňoval, že tohle byl první snímek, který on viděl v kině, tu Prodanou nevěstu, a že byl vlastně uchvácený tím, že seděl v kině a všichni lidi začali zpívat, když otvírali pusy ty němé postavy. Takže to jen tak na okraj. Takže jsme si zhrnu ještě náměty, jsou teda lidového rázu, literární předlohy. Jo, tak jo. Takže pojďme si říct něco o těch tvůrcích, kteří už tady vlastně nějakým způsobem tvoří a vytváří si nějaký svůj autorský profil. Překliknu se na prezentaci. Tak, zmíním určitě nejvýznamnější a nejznámější takovou tvorbu toho němého filmu, což byla takzvaná silná čtyřka českého filmu, kterou tvořil režisér Karel Lamač, herečka Anny Ondráková a kameraman Otto Heller a později i Václav Wasserman, který jim začal psát scénáře. Nicméně tahle ta silná čtyřka, dříve trojka, tak točí evropsky významné filmy, respektive ty filmy se dostávají i do zahraničí a sami tvůrci, jak Lamač, tak Ondráková, tak Heller, tak se následně vlastně stěhují do zahraničí a začínají tvořit filmy pro německé produkce či ve Velké Británii. A ta Anny Ondráková obzvlášť, to je vlastně asi taková největší filmová hvězda ženská, co se týče toho němého filmu, byla to opravdu první star. Můžete se vidět, jako podívat na ten její zjev, na tvojí fotografii, tak v dosti připomíná ty americké herečky, jako třeba Greta Garbo, Betty Davisovou, Mary Pickfordovou, tak přesně tyhle ty hvězdy americké, tak má podobný vizuál, což napomohlo i k tomu, že ona pak si udělala docela velké jméno ve Velké Británii. Mimochodem točila i u Alfreda Hitchcocka roku 1929 a Hitchcock s ní natočil vlastně svůj první zvukový film. Nicméně ta Anny Ondráková musela být předobována, protože ten český akcent tam byl moc drhnoucí, takže musela být předobována. Nicméně Anny Ondráková i Karel Lamač udělali pak velkou kariéru. A vlastně i Otta Heller, nemůžu zapomínat Otta Hellera, vlastně kameramana, který pak vlastně také točil ve Velké Británii. Zmíním nějaké jejich filmy, třeba Otrávené světlo, které Karel Lamač teda ještě spolu režíroval s Janem Kadárem. Pardon, teďka jsem si spletl jméno. Dostanu se k tomu později s jedním režisérem, vypadlo mi teďka úplně mému, omlouvám se za to. Kadár to samozřejmě nebyl, ten je o mnoho později, takže až to budu mít na slidu, tak vám to hnedka řeknu. Nicméně Otrávené světlo byla Lamačova prvotina, kterou spolu režíroval. Další film třeba Bílý ráj z roku 1924, což je taková dobrodružná podívaná o vězni, který uprchne z vězení, aby mohl své matce dát lék, aby mohla přežít, protože matka je těžce nemocná. A právě ta Anny Ondráková mu pomůže najít úkryt, aby ho nedopadly ty strážní, kteří po něm jdou, a nakonec vyjde i najevo pravda o tom jeho zatčení, že to bylo nepodložené, že to bylo na něj narafičené, že vlastně není žádný zločinec. Drvoštěpe, další film dobrodružného rázu, a Děvče z USA je taková romantická komedie po vzoru těch amerických filmů z 20. let. Takže zapamatujte si tuhletu velkou čtyřku českého filmu, která je pro ten český film v zahraničí asi nejvíc signifikantní. Lamač, Ondráková, Heller, Wasserman. Lamač byl režisér, Ondráková herečka, Heller kameraman a Wasserman jim pak psal scénáře. Tak, jo, tohle je ten režisér, nebo chci si vzpomenout na jméno, Jan Stanislav Kolár, tak to je přesně ten režisér, který spolupracoval s Lamačem, spolurežíroval film Otrávené světlo. Jan Stanislav Kolár tak také točí detektivní snímky například, natočí například film Příchozí z temnot, ale asi takový jeho největší film je Svatý Václav, který už byl natočen roku 1929, a je to nejdražší němý film, který se tady na svém území natočil. Sleduje to vlastně celý život svatého Václava až po jeho smrt, a je tam pak taková závěrečná pasáž, kdy ten svatý Václav vystoupí na to nebe, na nebe vzad, a pokárá tam toho svého bratříčka, že ho vlastně, že mu vrazil kudlu do zad, a je to teda nejdražší film na českém na českém území, který byl natočen, respektive český film na českém území, který byl natočen. A hlavní roli zde stvárnil mladý divadelní herec Zdeněk Štěpánek, kterého dneska budu ještě mnohokrát zmiňovat. Takže Jan Stanislav Kolár, jeden z těch tvůrců, kteří tvoří v tom němém filmu. Další tvůrce, který se dostává do popředí v těch 20. letech, začíná u Karla Lamače,
jako asistent a postupně se začíná tvořit vlastní celovečerní filmy od roku 1926 až do roku 1929, tak natočil vlastně tři němé filmy úspěšné a jeho prvotina, tak pokud se nepletu, tak byla groteska po vzoru amerických grotesek s Chaplinem, Lloydem a tedy. Nicméně ta groteska je ztracená, což je bohužel, to jsem zapomněl zmínit, bohužel osud těch většiny českých filmů z těchto těch raných let 10. 20. tak je po většinu ztracená a zřejmě už se nikdy nenajdou, jsou zničený, poškozený, takže buďme rádi s tím málem, kterým tady můžeme dneska pracovat. Nicméně Machatý, tak ještě zmíním třeba, tak točil jeden z dílů vlastně osudu dobrého vojáka Švejka, které natočil třeba i Karel Lamač. Karel Lamač točil vlastně první švejkovské filmy a Gustav Machatý tak se ujal režie jednoho z těch dílů. Nicméně asi takový esteticky, umělecky nejvýznamnější Machatého film v té němé éře, tak je film Erotikon, který sleduje takový milostný trojúhelník, což bylo takové oblíbené téma Gustava Machatého. Je mladá dívka, zatím neposkvrněná a žije se svým tatíčkem vlastně na železní stanici, pokud se nepletu. A sem přijede takový cestovatel, který projel celý svět a samozřejmě žena se do něj bláznivě zamiluje a podlehne mu. A je tam pak taková scéna, kde on musí odjet dál a před tím odjezdem, tak oni spolu mají takový milostný večer, že žena přijde o panenství a muž jí následně odjede a následně neodpovídá na dopisy a v průběhu z filmu, tak my zjistujeme, že ten muž je vlastně celkem kurevník a nebyla to jediná žena a ona ho pak vlastně po letech potká, splne tam ten žár vůči němu opět. Je takové melodrama romantické, taková trošku Červená knihovna, nicméně Gustav Machatý, tak všechny ty jeho filmové náměty jsou tak trošku z Červené knihovny, nicméně on to sám říká, že on tou formou se snaží pozvednout ty jejich umělecké ambice o něco výše. Takže točí sice takové trošku pokleslé náměty, nicméně tou jeho formou jsou ty filmy významné a jsou jako jedny z nejlepších v té jeho době. Takže toť Gustav Machatý a Erotikon a ještě teda doplním, že jak k Klamačovi, tak k Machatýmu se pak ještě vrátím té zvukové éře, nicméně nechci to jet na přeskáčku, teďka zůstaneme čistě v té němé. Tak další z filmařů, který začíná v té němé éře, je Martin Fritsch, který roku 1929 nebo 1928 natáčí, 1929 to mělo premiéru, tak natáčí film Varhaníku svatého Víta, což je vlastně taková jeho první velký film. On se pak proslaví hlavně v tom zvukovém filmu, nicméně chci zmínit, že začínal už v tom filmu němém a tohle je taky jako tragický příběh nešťastné lásky, ten Varhaník takovým způsobem může trošku symbolizovat Quasimoda, pokud znáte román od Viktora Iga. Takže je tam takový podobný mám, je také milostný trojúhelník a mladá láska. Jo, tady tak trošku jsem se zamotal, omlouvám se, jsem takový trošku rozpačitý dneska. Tak, toť Martin Fritsch, jeho prvotina Varhaník u svatého Víta. Martin Fritsch tak začínal, pokud se nepletu, jako kreslič reklam, a následně se také propracovával přes ty různé pozice ve filmu až na filmového režiséra, kterým se naplno stal až v tom zvukovém filmu a tam našel to své největší uplatnění. Nicméně začíná už v tom filmu němém. Ale až v té pozdější době teda. Ne v těch raných, ale opravdu on začíná točit až kolem toho roku 1928. Začíná točit ty své první snímky. Tak, Karel Anton, další režisér, který točí například Cikány podle románové předlohy. Tak, to jen tak rychle. A další z tvůrců, který začíná točit v němém filmu, například Svatopluk Ineman, který točí například takovou frašku kočička, teda falešná kočička, anebo Když si žena umíní, což je taková variace na Pygmalion, nebo pokud vám nic neříká Pygmalion, tak My Fair Lady. Je to vlastně příběh o tom, kdy je bohatý muž a jemu se hnusí bohaté ženy a zamiluje se do něj právě také bohatá žena, nicméně, aby ona nechce dát najevo, že je bohatá, protože ten muž samozřejmě odmítá ty bohaté ženy, tak se bude vydávat, že je chudá, protože je chudá a najme si právě tady vycházející hvězdu Vlastu Buriana, na to, aby jí, protože on Vlasta Burian tam hraje takového pouličního burana, takového bezdomovce a ona si ho najme, aby jí učil těm vlastně uličním mravům, aby jí naučil tu mluvu, takže je to tak trošku obrácený Pygmalion, kde v Pygmalionu vlastně se učí dáma z ulice chovat jako dáma vlastně vznešených poměrů a tady je to přesně naopak. Takže taková fraška komedie, která se dočkala pak i remakeu ve 30. letech s Věrou Ferbasovou. Takže toť Falešná kočička.
Nic, ještě se vrátím teda trošku k tomu Vlastu Burianovi. Vlasta Burian tak točí samozřejmě němé filmy, v té době už je to populární divadelní komik, nicméně ta jeho sláva v těch němých filmech ještě není tak velká, jako pak propukla s tím filmem zvukovým, protože ta celá Burianova komika je založená hlavně na těch slovních hříčkách a ten zvuk mu hodně pomohl, takže v němých filmech se Vlasta Burian vyskytuje. Mám tady ještě jeden film Milenky starého kriminálníka, ve kterém taky zazářil takový film, který, jak název napovídá, vypovídá o milenkách starého kriminálníka a jak on je podvádí a různé takovéhle vedlejší intriky, které vůči ním má. Jo, takže tak, tím bych asi považoval tu němou éru českého filmu za uzavřenou. Ještě tady zmíním, tady nalevo, ten obrázek úplně vlevo v rohu, tak to je vlastně snímek, plakát na film Jánošík z roku 1921, což je považovaný za první slovenský film, který byl natočený vlastně na jejich území. A ten film má taky zvláštní historii, respektive plány na ten film se začaly budovat, plány na ten film začaly vznikat v Chicagu, kde vlastně žil režisér toho snímku, pak přijeli do Slovenska, tam ho natočili a snímek byl ve své době, když vyšel, tak byl velice populární, chodilo na něj hrozně moc lidí, nicméně pak nějakým způsobem zapadl. A ta kopie byla nadlouho ztracena a nějakých pár let dozadu, není to úplně pár, je to nějakých 30 let cca plácnu, teďka se nejsem úplně jistý. Nicméně před relativně novou dobou, nedávnou dobou, tak ten film byl znovu objevený. Takže toť film Jánošík, první slovenský film. Tak, tímhle končíme teda němou éru. Já se vás chci zeptat, jestli je mě dobře slyšet, ještě všechno v pohodě a máte nějaké otázky ke mně. Všechno v pohodě, dobře, nikdo nemá žádný otázky, něco jsem podal dost mateně, nebo tak jdem dál. Tak, my už se teďka dostáváme teda k tomu filmu zvukovému. Tak, já se vám mluvám, já se musím udělat na chvilinku pauzu, já musím teďka skočit pomoct tátovi s nákupem, tak mi dejte cca tak jako 2 minutky, jo, moment. Tak, omlouvám se za menší komplikace a zdržení, už jsem tady. Tak, jdeme se rovnou vrhnout do toho zvukového filmu. Tak, za první dva zvukové filmy, ono je to s tím trošku komplikovaný, tak jsou považovány dva filmy. Je to první Když struny lkají a druhý film Tonka Šibenice. Nicméně není úplně jasný, jestli byly dodatečně ozvučený nebo byly natočený Tonka Šibenice, tak byla dodatečně ozvučená. A Když struny lkají, tak už se prý natáčeli, nahrávali vlastně s synchronním zvukem během natáčení. Takže to jsou takový dva první zvukový filmy, Tonka Šibenice a Když struny lkají. A třetí takový velký film, který respektive tyhle ty první dva zvukový filmy, tak neměly moc velký úspěch u diváků. Tu Tonku Šibenici režíroval Karel Anton, kterého jsem zmínil předtím, který režíroval například ty Cikány.
nebyly úplně košer, ty herecký výkony s tím zvukem trošku samozřejmě nebyly tak adekvátní, jelikož ty němí herci nebyli zvyklí na ten zvuk a obecně i špatná kvalita nahrávání zvuku tomu taky moc nepomohla, takže ty první zvukové filmy nebyly úplně úspěšný, nicméně ten třetí film, první vlastně zvuková komedie CAK Polní maršálek s Vlastou Budanem byl ohromný úspěch. Režíroval to Karel Lamač a CAK Polní maršálek se dá považovat za první velký úspěch toho zvukového filmu. Je to komedie charakteristická pro všechny ty Burianovy komedie z těch 30. a 40. let. Jakož Vlasta Burian tak přijíždí vlastně do takového městečka a nasadí si na sebe uniformu krásnou, vlastně nějakého důstojníka s vysokou hodností a všichni se ho s ním začnou plíst a všichni začnou podbíhat, takže a on se vlastně ocitá v této nesnázi, kdy je vydáván, neumyslně vydáván vlastně za někoho jiného. Takže CAK Polní maršálek, tak taková předzvěst těch všech převlekových komedií Buriana, které pak v následujících letech přijdou. Takže taková první ozvučená veselohra a první úspěšný zvukový film tady u nás. Tak, já se šupu dál. Tak, teďka tady mám takovou malou vsuvku, než se ponížíme do toho zvukového filmu, to je takový spíš jako pro zasmání, pro pobavení. Pokud znáte Eda Wooda, což je takový označován za nejhoršího vlastně režiséra v dějinách filmu, takový velký neumětel, začal například snímek Plán 51, takové dost špatné sci-fi, tak Oldřich Kmínek, to je takový jeho český bratr, když to tak řeknu. Oldřich Kmínek je opravdu asi náš nejhorší režisér, který tady kdy byl, co se týče neumětelství a takhle. On točil bizarní pohádky za prvý. Natočil třeba Perníkovou chaloupku, což je taková z roku 33, což je taková divná směsice baletu, a protože tam jsou lidé, je to jak vystřížený z trháku, když si vzpomenete na trhák, jak tam se plazejí ty hadi v těch kostýmech, jsou tam ty různý perušky a takhle, tak přesně takhle to vypadá ten film. Jsou tam prostě lidi navlečený v kostýmu žab a vypadá to jako jeden obří trip, furt se tam nesmyslně tančí, najednou se tam z chalupy vyřítí asi 30 lidí, prostě celá vesnice vyjde z jedné chalupy. A ty speciální efekty jsou dost hrozný. Třeba na snímku můžete vidět tu ježí babu a namáce vodu na sobě přijedanou vlastně umělou kočku. Takže ta kočka se tak jako hýbe. Takže jsem chtěl zmínit okrajové tady Oldřicha Kmínka, takového velkého českého filmařského neumětela. Natočil pak třeba i Sněhurku a sedm trpaslíků. Dovedete si představit, jak to dopadlo špatně. A nebo právě natočil tu Prodanou nevěstu v roku 22, která byla němá. A dokonce pár vlastně osobností, ať už literárních nebo filmových té doby, tak vydala jakýsi list, jakési prohlášení, že by ten film měli zakázat, protože to przní vlastně tu Smetanovu předlohu a je to velká ostuda pro český národ. Takže Oldřich Kmínek jsem chtěl tak jako pro zasmání, pro zajímavost zmínit. Mimochodem Český národní filmový archiv, tak jak má ten svůj kanál YouTube, je Česká filmová klasika, tak asi 3 dny zpátky zrovna vydali tu Perníkovou chaloupku, tak se na to můžete podívat a zasmát se. Je to opravdu skvělý bizar. Nicméně, ve 30. letech s příchodem zvuku, tak nám začínají vznikat ty největší filmové ateliéry. Jsou to samozřejmě ateliéry Barrandov, začnou s výstavbou roku 31 a dokončí se roku 33. Respektive filmové společnosti, tak existovaly už předtím, ale s příchodem Barrandovu, tak si už žádná nemohla rovnat, jakože ateliéry Barrandov bylo jako prosto monumentální projekt, monumentální studio, které se zařadilo mezi jako nejlepší v Evropě v té době. A může se to dát ten pán, který se jmenuje Miloš Havel, pokud vám něco říká, samozřejmě jméno Havla, Václava Havla, to si předpokládám, že ano, tak Miloš Havel, tak byl pokud se nebyl to jeho strýček, takže je tam i vlastně nějaká příbuzenská vazba. A Miloš Havel, tak vlastně první filmový magnát tady u nás, řídil Barrandov vlastně od počátku teda těch 30. let, od roku 33 až do roku 45, ale k tomu se dostanu až později, takže pamatujte si důležité jméno Miloše Havla, prvního filmového magnáta, akcionář, je to kontroverzní postava hodně, protože přece jenom, když on pak chtěl za války udržet ten český film, tak se musel stýkat samozřejmě s příslušníkama vlastně nacistů. S nacistama se musel vlastně stýkat, hostit je u sebe doma. Nicméně, k tomu se dostanu až potom, to bych se předbíhal. Byl proslulý, byl to vlastně takový extravagantní muž, byl to homosexuál, vlastně neskrýval to úplně před svými kolegy. Byly proslulé jeho kokainové večírky v té jeho obrovské vile, kde si vlastně zval velké hvězdy a měli tam takové velké párty.
A je to vlastně člověk, který udělal velký hvězdy z Mandlový, Golový a všech těch vlastně hvězd první republiky, tak nebejt Havla, tak nejsou nikde. A k Miloši Havlovi se pak ještě dostanu, je to jedna z nejdůležitějších osobností té první republiky. Takže roku 33 vznikají ateliéry Barrandov a hnedka se v nich začíná vlastně výroba a i hned se stává největším vlastně filmovým studiem tady u nás. Tak, pojďme si něco říct o filmových stars, o těch filmových hvězdách, které vlastně vycházejí v těch 30. a 40. letech. Nejdřív začnu tím Vlastou Burianem, protože ten Vlasta Burian byl opravdu jako největší kapacita na Vlastu Buriana se chodilo. A Vlasta Burian tak začíná jako divadelník, má vlastně své divadlo Vlasty Buriana. A v těch 30. letech, kdy se začínají točit zvukové komedie, on byl proslul největší v spolupráci s Karlem Lamačem nebo Martinem Fričem. Karel Lamač tak s ním natočil třeba toho Polního maršálka, Ducháček to zařídí, U pokladny stál, a s Makem Fričem tak pak natočil další řadu komedií, jako třeba Když Burian prášil. A Vlasta Burian, tak jeho komika, pokud jste někdy viděli film s Vlastou Burianem, tak asi víte nějaké charakteristické rysy, nicméně pro ty, kteří třeba nejsou tak zběhlí v Burianově, tak já to tady nějakým způsobem se pokusím otřepaně vysvětlit, na čem spočítá jeho komika. Vlasta Burian, tak ty jeho náměty, respektive náměty, v kterých se on objevuje, tak většinou spočívají v tom, že se jedinec, takový nešika, takový trumbera, tak se nedopatřením vydává za někoho jiného, nebo respektive okolím je pokládán za někoho jiného a následně ho to staví do nepříjemných situací, kde on v té roli vlastně musí zůstat. A ta jeho komika je obecně založena takovém šaškování, on se hodně pitvoří, ten jeho slovní humor je založený na takových slovních hříčkách, on byl teda velice sportovně nadaný, takže má velmi skvělou jako fyzickou kondici, takže různé fyzické vtipné kreace tam samozřejmě také probíhají v tom filmu. Takže Vlasta Burian spojuje tu komiku toho slova, to vlastně těch slovních hříček a té osobité komiky vlastně s tímhletím fyzickým, vlastně fyzicky akčním zjevem. Ale rozhodně to nejsou, pozor, nechci vás tady splíst, rozhodně to není akce typu Buster Keaton nebo Harold Lloyd, rozhodně to nejde, že by tam běhal, ale spíš jsou takové ty gesta, které on dělá. A další výrazný prvek v těch jeho komedií, tak jsou samozřejmě převleky, no, točil řadu převlekových komedií a měl rád uniformy, dokonce i sbíral. Takže nejčastější námět je vlastně člověk, který se ocitne v roli někoho jiného, respektive okolím pokládán za někoho jiného a snaží se v té roli žít. Filmy, které pracují s tímhle námětem, tak třeba zmíním Přednost a stanice, Poslušně hlásím, to jsem nechtěl říct, to je úplně jinde, Poslušně hlásím, vymažte z hlavy, to jsem neřekl, takže třeba ten CAK Polní maršálek, pak třeba Gogolův revizor, slavný román od Gogola, potom teda, jak jsem zmiňoval, Přednost a stanice, tak to jsou jedny z těch třech největších komedií, kdy se vlastně pokládám za někoho jiného. Tak, toť vlastně Burian, ještě zmíním něco k jeho životu teda. On teda s narůstající popularitou, to byl jeden z nejlépe placených herců tady, pořídil si velkou vilu, měl tam dokonce tenisový kurt, bazén a byl to principál divadla vlastně Buriana, to divadlo v té první republice dost souvisí s tou kinematografií, respektive když jste se objevovali na plátně, tak se většinou chodilo i do toho vašeho divadla, byl jste nesmírně populární, což je přesně případ toho vlastně Buriana, který měl vlastné divadlo, byl to tam principál a mnohdy ty vlastně třeba toho Přednostu stanice tak se hrál jak ve filmu, tak pak na divadle, nebo naopak, nejdřív byla divadelní předloha, pak se to přehrálo ve filmu a on si teda, Burian, záměrně si vybíral ty divadelní náměty, respektive ty jeho divadelní hry, aby pak byly převedené na plátno, protože tam se on cítil sebejistě. On byl známý tím, že nechodil na zkoušky, vždycky prostě chtěl slyšet tento základní kostru příběhu a pak improvizoval. Vlastně hodně jeho filmů i divadelních her, tak jsou vlastně o tom, že on improvizuje. Což bylo samozřejmě skvělý pro diváky, nicméně pro ty jeho herecké kolegy a hlavně pro režiséry to určitě nebylo nic příjemného, protože to byla taková opravdu neřízená střela, která na tom natáčení bavil ten štáb a ostatní herce těmi jako vtípkami a různými historkami, anekdotami a mnohdy to byl on, kdo si vlastně řídil to samotné natáčení, takže ty režiséři
s ním opravdu těžko spolupracovali, museli jste mít opravdu silnou osobnost, jako byl třeba Karel Lamaš nebo Martin Frič, který byli na něj zvyklí a nějakým způsobem s ním uměli pracovat. Nicméně, když to pak dostal nějaký režisér, který s ním nebyl zvyklý na tu spolupráci, tak to většinou dopadalo tak, že ten film se vlastně vlastně režíroval sám, protože on tam vlastně většina těch jeho věd nebyla ve scénáři a bylo pak mnoho hodně složitý to pak nahodit na tu kolej, ve který ten film má jet, protože v tom filmu samozřejmě to je trošku něco jiného než na tom divadle. Tak a takový jako nejznámější nahazovač vlasti Buriana, dal jsem ho hnedka tady do rohu, protože on tak jako celou tu první republiku žil v jeho snímu, tak to byl Jaroslav Marvan. Jaroslav Marvan byl vlastně nejslavnější vlastně Burianův nahrávač. Takový ten, který mu vždycky nahrával na ty vtipy. Marvan tam hrál vždycky nějakého seriózního, například ředitele, to bylo taková jeho nejobsazovanější role, vždycky hrál ředitele nebo nějakého vedoucího. A ta jeho postava sloužila k tomu, aby pak ten Burian mohl nějakým způsobem zesměšnit a on tomu Burianovi nahazoval. A často to byl právě Marvan, kterým tomu Burianovi pomohl se dostat do těch kolejí toho scénáře, protože ten Burian s Marvanem byli přesný opak. Burian byl prostě neřízená střela, nechodil na zkoušky, rád improvizoval a Marvan tak to byl přesně takový ten poctivý pracant, nadrcený text, perfektně ho uměl, pracoval na mnoha filmech, na mnoha divadelních hrách, k tomu se pak ještě dostanu. Takže takový velký protiklad a to jejich herecký vlastně komický partnerství jako fungovalo prostě skvostně. A ve většině těch filmů, ve kterých se objevil Burian, tak se objevil právě i Marvan, který mu tam sekundoval. Což pak Marvana samozřejmě začalo štvát a snažil se tak vymanit z toho jeho stínu. Ale to asi taky nechám na později, to je téma pak spíš až v té pováleční éře. Takže teďka jen zmíním, že vlastně velká herecká dvojce, komická Marvan Burian. Marvan seriózní nahrává vlastně neřízené střely Burianovi. Tak, pak se přesunem k tomu Elegantnímu pánovi tady nalevo, což je veliký filmový milovník, samozřejmě to Oldřich Nový, známý jako Kristián, například ten nejslavnější film má role. A Oldřich Nový tak vždy na plátně hrál elegány, uhlazené, skvěle vypadající, představující takovou tu noblesu té první republiky, že Oldřich Nový, velká herecká hvězda, která měla taky svoje vlastní divadlo, měla vlastně divadlo Oldřicha Novýho a s popularitou těch filmů pak začal samozřejmě mnoho lidí chodit do toho jeho divadla. On v divadle hrál hodně vlastně operety, hudební divadelní hry, takže byl nadaný zpěvák. A takže Oldřich Nový, milovník a elegán filmového plátna. Uplatnil taky trošku smutný osud, vlastně kvůli jeho ženě, která byla židovka, tak on pak také musel vlastně do koncentračního tábora do lágru nastoupit, nicméně přežil to a vrátil se ve zdraví, samozřejmě s podlobeným zdravím, nicméně přežil to a vrátil se, rozumíme si. A takže Oldřich Nový, velká hvězda, elegán a zmíním nějaké filmy, ve kterých ho můžete znát. Jsou to filmy, které jsou často reprízovaný. Obecně ten Burian, to jsou filmy, které furt běží v televizi, takže často určitě musíte znát, můžete znát. Takže Oldřich Nový hrál třeba Aloise Nováka nebo Kristiána ve filmu Kristián, taková slavná dvojrole, je zřejmě nejslavnější. Pak například se objevil v Dívce v modrém od Otakara Vávry s Lídou Bárovou, potom Hotel Modrá hvězda s Golovou a Mandlovou a ve všech těch filmech hrál takové vlastně elegána. Elegána, jo. A nebo třeba film Eva Tropí hlouposti. Tak. A jeho jak Burian, tak měl toho Lamače, Karla Lamače, to byl jeho nejčastější spolupracovník v těch 30. letech, tak Oldřich Nový, tak měl pak Martina Friče, to byl jeho jako největší parťák režisérský a natočili spolu ty komerčně nejúspěšnější, divácky nejúspěšnější i filmy v těch 30. a 40. letech. Ten Oldřich Nový, on si k té slávě došel trošku později než Burian. Ten Burian tak vlastně odstartoval hnedka v tom roku 30 s tím Maršálkem. Nicméně ten Nový, tak ten jeho velký průlom přišel až vlastně s Protektorátem. On jako opravdu ty velký filmové role začal jako získávat až Protektorátu, takže nějaký ten rok 39, tak takový ten velký průlom pro něj, rok 38, 39, potažmo těch 37, spíš to ustanu na ten rok 37. Roku 37 začal dostávat ty hlavní velké role a od roku 39 v tom Protektorátu to byla jako obrovská hvězda. Tak a ten muž napravo, tak to je Hugo Haas. Hugo Haas, tak ta jeho komika se také hodně liší vlastně od toho Buriana. Já bych tu jeho komiku přirovnal trošku k Chandlerovi z Přátel, pokud znáte. On je takový hodně ironický, cynický, tu komiku sám sebe občas schazuje.
a Hugo Haas je teda přesně jaký opak toho vlastně Buriana, takový flegmatický, klidný v těch jeho filmech. A co je trošku zajímavý, tak Hugo Haas vlastně přijde, že od jak živa vždycky hrál starší chlapy. Vlastně, když mu bylo 30, tak hrál chlapy, kterým bylo třeba 50, což, k čemu se pak dostanu. Což bylo třeba v Mužích v offsideu, nebo potom v Bílý nemoci, což teda není komedie. Takže Hugo, nebo Tři muži ve sněhu, tuším, že se to jmenuje, tak tam také hraje. Tak Hugo Haas, Oldřich Nový, Vlasta Burian, to byly takový největší hvězdy. Nicméně Hugo Haas tak je pak nucený, až on byl samozřejmě židovského původu, tak roku 37-38, tuším nějak, tohle, myslím, že spíš roku 37, s příchodem vlastně nacismu, tak je nucen emigrovat pryč do Spojených států a k tomu se dostanu taky až potom. Tak, tady mám nějaké další herecké tohle nebyly úplně hvězdy, tohle byly takový herci, o kterých se vědělo, nicméně nebyly to takový stars, na které se vloženě chodilo, měl nějaký ten svůj archetyp. Tohle byl takový jako velice zdatní herci, většinou vedlejších rolí, ale nebyly to ty velký stars, ty hvězdy. Mimochodem ty stars, tak jsem tady napsal záměrně, ono často v těch novinových článcích a těch filmových periodicích a takhle, tak se ty české hvězdy filmové označilo jako filmové stars, opravdu se takhle vlastně psalo a byly tam i různý zkomolení, jako třeba stars a takhle, protože se co nejvíce snažili přiblížit samozřejmě k těm americkým filmům. Tak, tady to jsou teda další čtyři herci, který stojí za zmínku. Ten nalevo, to je Zdeněk Štěpánek, asi takový velký divadelní herec, především nicméně zasáhl i velkou měrou do filmu. Blízký spolupracovník režiséra Otakara Vávry, často hrál v hlavní roli v jeho filmech a on je opravdu vynikající hlas, skvělý vážný hlas a takový taky robustní typ, takový trošku silnější chlap a hrál většinou vážné muže a hrál třeba v tom Svatém Václavu, jak jsem ukázal v tom němém filmu, tak Zdeněk Štěpánek vedle něho pak tady ten pán na té větší fotografii černobílý, tak to je Jindřich Plachta. A Jindřich Plachta, tak on pracoval, teda respektive hrál v divadle Vlasty Buriana a on úplně Vlasta Burian tak nesnesl konkurenci, on vždycky musel být ten, kdo táhnul, na což pak ten Jindřich Plachta hodně doplatil, protože ten Jindřich Plachta byl velká jeho konkurence Buriana a mnohdy ho byl schopen i zastínit. Takže Burian se často stávalo, že ho třeba v těch jeho divadelních inscenacích tolik jako neobsazoval. Nicméně určitě na to mělo i vliv, že Jindřich Plachta tak byl souhrnně hodně plachý a v tom divadle tak nevystupoval úplně rád před těma lidma, necítil se tam nesvůj, že to svoje místo si našel před tou kamerou a hrál takové dobrotivé vlastně muže středního věku, když se tak řeknu. A nejvíc ho můžete znát třeba ze škola Základ života, není to Škola základ života, je to ten druhý díl, Cesta do hlubin Študákovy duše, tak on tam hrál toho profesora biologie, který tam vlastně se celou dobu bojí složit tu zkoušku na té vysoké škole. Takže Jindřich Plachta, takový herec dobrotivých mužů. Ten člověk tady s tím kloboučkem vedle Jindřicha Plachty a Zdeňka Štěpánka, tak to je Ladislav Pešek. To je člověk, který snad asi do svých 40 let hrál studenty. Nejvíce známe také z té školy základ života a z Cesty do hlubin Študákovy duše. Ladislav Pešek prosil právě nejvíc vlastně těmi postavami studentů, anebo třeba i v tom Hotel Modrá hvězda, tak tam hraje jednoho z muzikantů a má takovou nevinnou dětskou tvář, troufnu se až říct, takže Ladislav Pešek, taková mladá hvězda. Tak a tady ten muž napravo, úplně napravo, tak to je Raul Schránil, taky velký milovník vlastně žen, takový symbol krásy, bych to tak řekl. Něco jako byl v Americe Clark Gable nebo Cary Grant, tak on je něco menší měřítku tady u nás. Tak, teď jsou ty mužské herecké filmové hvězdy té první republiky, doufám, že se někoho nevynechal, pokud se někoho vzpomenete, určitě možný, určitě mi to pak můžete říct. Tak a teď se přesuneme k těm ženským hvězdám. Tady to je ta největší herecká trojice, která vlastně hýbala tím filmovým světem i v novinách a takhle, byly ostře sledovaný, byly často předmětem bulváru i tím jejich, řekněme, jakým nevázaným životem. Měli spoustu partnerů, často se vyskytoval na večírcích.
že bulvár po nich hodně šel a vlastně jde doteď. Často můžete najít na Blesku články o tom, co tady tyhle ty tři herečky dělali x let zpátky, že jo, když už jsou dávno po smrti. Nicméně ta slečna nalevo, tak to je Nataša Golová. Nataša Golová tak měla největší talent pro komedii z těch tří hereček, jejíž jméno za chvilku zmíním. Nataša Golová tak byla takový, trochu si přirovnat třeba ke Katherine Hepburn v Americe. Ona hrála v takových těch crazy komediích, to bylo její, tam se cítila vlastně dobře v těch crazy komediích, takové nevázané a trochu si říct až hyperaktivní slečny, jako ji známe třeba v tom Eva tropí hlouposti, tak Nataša Golová, velká herecká hvězda, také jako obrovské krásná žena, která měla největší talent pro komedii a tam se uplatnila nejvíc. Také režisér Martin Frisch s ní nejčastěji spolupracoval. A tady na snímku máte fotografii z filmu Pohádka Máje, režisér Otakara Vávry z roku 1941. A to je takový poetický film, ke kterému se pak taky dostanu. Takže Nataša Golová, velký talent pro komedii, velká herecká hvězda. Další, tady ta veprostřed žena, tak to je Adina Mandlová. A Adina Mandlová, tak ta hrála takové svůdné ženy, tajemné, mysteriózní, si troufnu až říct. A byla taky samozřejmě velká herecká hvězda. Říkám si, že už to opakuju mockrát, tady to slovní spojení herecká hvězda. Nicméně, chci, abyste si uvědomili, že takový status, jaký tady ty herecké hvězdy měly, ty ESA, tak ten už tady nikdy nebyl. Nikdy už nebyli takový, nikdy se tady těm hvězdám tak nezobalo z ruky, nikdy to nebyly tak na výši, jako vlastně v té první republice. Protože pak si jemte během vlastně socialismu, tak to vůbec nebylo, že byla nějaká filmová star. A po těch 90. letech tak si nevybavím si jedinou herečku, která by měla takovou noblesu eleganci a byla to opravdu tak velká filmová hvězda, jako byla Golová a jako byla třeba Mandlová. A ta napravo úplně, tak to je nechválně proslulá Lída Bárová, která je takový trošku můj osobní názor, nicméně z těch tří měla pro ně nejmenší herecký talent a ta hrála právě v hodně melodramatických filmech Otakara Vávry a byla taková velká melodramatická hvězda Lída Bárová, která se pak samozřejmě později dostala i do zahraničí a nejznámější je kvůli jejímu vztahu poměru vlastně s ministrem propagandy nacistické Goebbelsem. Takže k tomu jejich osudu se dostanu ještě později, protože já tam pak mám celý slide, který se věnuje vlastně těma procesama s těmahle vlastně hereckýma esama té první republiky, co se pak s nima po válce dělalo, protože všechny vlastně byly osočení z kolaborantství. A k tomu se pak následně dostanu. Takže vlastně ani jedna z těch tří slečen žen neměla vlastně veselý osud, protože všichni po té válce vlastně zapadli a byli nemilosrdně odsouzeni tím režimem jako zhýralé slečny bez jakékoliv morálky. Tak, tady mám trošku jiné tři hvězdy herecké. Tyhle ty tři slečny, Golová, Mandlová a Bárová, tak byly symbolem krásy a elegance. Jednu slečnu, tady ta úplně nalevo, která se jmenuje Jiřina Štěpničková a to byl přesný opak. To byla taková ta správná česká Mařena, když to tak řeknu. Hrála často takové ty vesnické hrdinky, hrála třeba v Mariše hrála a to byl přesný opak. To byla, nebyla tak, nechám na jiných, aby posoudili, nicméně nebyla tak krásná, nebyla tak našminkovaná, tak nalíčená a byla to postava takové té vesnické ženy, správné, pracující, že Jiřina Štěpničková, přesný opak tady těch vlastně Golové, Mandlové a tedy. Veprostřed vidíme Věru Ferbasovou, veprostřed vidíme Věru Ferbasovou, která hrála také roli takových podrhlých slečen a nejznámější je teda ta falešná kočička, což byl remake toho němého filmu. A nebo hrála třeba ve filmu Muž nebo žena. Já ji osobně moc rád nemám, ona je taková dost otravná, ale to je čistě subjektivní názor, který bych tady neměl moc ventilovat. Nicméně vy můžete znát například z filmu Jáchyme, hoď ho do stroje, kde už hrála teda samozřejmě jako starší žena. A ona tam hraje vlastně tu tetu Františka Koudelky, kterého hraje Luděk Sobota, který přijel do té Prahy a bydlí u ní. Takže to je ta tetička, která je tak závislá na tom svém pejskovi, který tam spí v té posteli. Takže Věra Ferbasová pak stvárnila Jáchyme, hoď ho do stroje roli tetičky v 70. letech. Tak, a ta slečna tady napravo, tak to je Hedy Lamarr, česko-rakouská herečka, která se proslavila v zahraničí, hrála v hollywoodských filmech a začínala u Gustava Machatýho, kterému se dostanu vlastně pozdějc, za chvilinku. A
Hedy Lamarr tak, také má takové prvenství, že je to první žena, která ukázala své nahé tělo v celé kráse, tak jak ji vlastně Bůh stvořil, a byla ukázána tak na filmu, takže vlastně Hedy Lamarr je součástí první vlastně erotické nahé scény v českém filmu, ke které se pak ještě vyjádřím. Tak. To byly ty české stars a tady zmíním ještě takové duo Voskovec s Werichem, kteří samozřejmě byli slavní ve 20. letech díky Osvobozenému divadlu, které bylo nesmírně populární. A Voskovec s Werichem tak zabřeli i do světa filmu, natočili celkem 4 filmy. Natočili snímky Peníze nebo život, Pudr a benzín. To byly 2 snímky, které natočili s režisérem Jindřichem Honzlem. On si, pokud se nepletu, tak to byl především divadelní režisér a tohle byl jediný filmový filmy, který on natočil. A potom další 2 filmy, které jsou známější, tak Svět patří nám a Hey Rup, které natočili s Martinem Fričem. A Voskovec a Werich tak zbožňovali vlastně Charlieho Chaplina, Harolda Lloyda a ty jejich filmy tak jsou laděné v podobném duchu. Ta jejich komika, tak oni byli takový 2 klaunové z toho Osvobozeného divadla. Dokonce si na tom plátně vykají a vždycky tam hrajou takovou dvojičku, která dělnickou dvojičku většinou, jako třeba v tom snímku Hey Rup, nebo ve snímku Svět patří nám. Trošku přiblížím děj toho snímku Hey Rup. Tak Jan Werich tak tady hraje bohatého vlastně majitele firmy. A tuším, že to je na mlíko nebo na něco podobného. Teďka nechci kecat, ale to myslím, že výroba nějaká mlíkárna, který nedopatřením o tu firmu vlastně přijde a ocitne se na ulici. A Jiří Voskovec, tak který stvárňuje právě toho muže z dělnické třídy, který se s ním zkamarádí, a oni si pak založí vlastní biznis, opět začnou vyrábět mlíko a založí si vlastní firmu, začne se rozkvétat, zvou tam ty svoje kamarády, ať jdou pracovat taky, a nakonec to nabaluje a nakonec ten svůj status vlastně získá zpátky toho velkého, respektive získá status zpátky toho úspěšného mlíkaře. Nicméně tam je ten přerod, protože on původně je takový buržoust, takový kapitalista, a následně tak ten nový biznis, který pak obnovuje, tak to už je společnými silami a patří to vlastně všem, všechno je všech, takže to trošku evokuje. To je takový trošku budovatelský film, není to úplně propaganda vlastně komunistická, nicméně ten socialismus tam tak trošku zobrazený je, protože ta mlíkařská firma tak je pak vlastně vytvořená tou spoluprácí těch lidí a samozřejmě tam z toho pochází ta slavná písnička, ten velký hit Hey Rup, jako ten film. Takže to jsou filmy Voskovce s Werichem. Ještě ten Svět patří nám, který také natočili s Martinem Fričem, tak ten má takový nemilý osud, protože ten film tak byl natočený jako vlastně jako odpor proti fašismu narůstajícímu v Evropě a byla to přímá kritika fašismu a fašisti ten film samozřejmě začali ničit, pálit a i kvůli tomuhle filmu, nejenom kvůli tomuhle filmu, ale i kvůli divadlu, protože Voskovec s Werichem tak byli silně antifašistický, dokonce v těch divadelních hrách tak parodovali Adolfa Hitlera, takže oni pak vlastně kolem toho roku 37 tak byli nuceni vlastně opustit Československo a emigrovat do Ameriky, kde chvilku žili, Voskovec tam pak zůstal, Werich se vrátil, nicméně to se zase předbíhám. A ten Svět patří nám, tak byla přímá kritika vlastně nacismu a ty kopie tak byly ničeny hromadně. A když už se nějaká kopie zachovala, po válce se zase takhle vytáhla na svět, tak přišli komunisti, no a jelikož v tom filmu hrála Adina Mandlová a Adina Mandlová tehdejšímu socialistickému režimu nevonila, protože to byla přesně takový symbol té buržoazie, těch odporných kapitalistů, ta žena bez mravů. A protože v tomhle filmu hrála, tak ji vystříhali. Takže nám se dneska vlastně ta kopie toho filmu Svět patří nám, tak se dostala poškozená. A ještě k tomu tam chybějí záběry ty Adiny Mandlovy, který komunisti vystříhali. Takže takový nemilý osud tohohle snímku, který by mohl být jeden z nejlepších klidně. A i to, co z toho vlastně zbylo, tak je to jako velmi slušný film. A je tam dokonce i scéna, která je jak vystřižená z moderní doby od Chaplina, protože oni s tou inspirací Chaplina nikdy netajili. Je tam taky taková scéna v továrně, kde ta továrna tak způsobem vlastně ty dva muže ničí v uvozovkách. Když si představíte toho Chaplina, jak tam v té moderní době takhle proklouzává mezi těmi ozubenými koly, tak oni to tam variují vlastně, že ta technika se spoužila proti ním. Tak, teď Voskovec s Werichem v tom českém filmu, takže pamatujte si hlavně ty filmy s Martinem Fričem, což je Hey Rup a Svět patří nám, ty jsou jako nejdůležitější, a pak s tím Jindřichem Honzlem ještě natočili teda Pudr a benzín a Peníze nebo život. Tak,
Teďka se pojďme přesunout teda k těm filmovým tvůrcům, respektive těm filmovým režisérům. Karel Lamač, jak jsem zmiňoval, tak spolupracoval nejčastěji s Vlastou Burianem, natočil teda komedii Ducháček to zařídí, anebo komedii U pokladny stál. Zapomněl jsem zmínit teda, že Vlasta Burian si vysloužil takové přízvisko král komiků, jak můžete vidět tady už i na tom plakátě, takže to není něco, co by se objevilo až v dnešní době. Už v té době se označoval jako král komiků, ten nejvtipnější herec. A Karel Lamač tak často točil vlastně dvě verze těch filmů s Burianem, třeba i ten Polní maršálek, tak se většinou točili třeba i klidně tři verze, točila se česká, francouzská a německá. Vlasta Burian tak perfektně ovládal jazyky, takže většinou natočili scénu do českého filmu, hodila se stopka a ta sama se pak natočila francouzsky, stopka a pak se natočila německy. Takže tohle to bylo velmi vlastně obvyklá praxe, že se točili více verzí těch cizojazyčných filmů. Nicméně s nástupem fašismu, tak pak už Burian nikdy německý film nenatočil. Točil to vlastně v době před tím, než fašismus byl na rozmachu v Evropě, pak už se z toho vždycky vymluvil, k čemu se pak taky dostanu. Takže velmi populární komedie s Vlastou Burianem, které se dostaly i do zahraničí díky těm různým zahraničním verzím. A pak natočil třeba adaptaci Lucerny od Aloise Jiráska, zvukovou. A Karel Lamač pak s příchodem války tak emigruje, tvoří i v zahraničí, ve Velké Británii a ve Francii, nicméně už nikdy z něj nebyla tak velká hvězda, jako byl, ať už nejmém filmu, nebo teďka v tom zvukovém s tou Vlastým Burianem. Takže Lamač pak emigruje a do zahraničí. Jo. Jsem si přitekal sám sobě. Nicméně Karel Lamač, ještě chci zmínit, že on se vlastně k tomu filmu, on to byl takový samouk, nebo respektive všeuměl renesanční člověk. On v těch filmech si často hrál role hlavní, třeba v tom němém filmu, v tom Bílým ráji z roku 24, tak hrál hlavní roli, v těch zvukových už ne. Sám si psal scénáře občas, někdy stál i za kamerou, takže Karel Lamač byl takový velký renesanční člověk. A teďka jsem chtěl ještě něco dodat, ale už si za boha nemůžu vzpomenout, co to bylo. Takže se asi na to vybodnu a pojedeme dál. Tak, kromě Karla Lamače, tak takový umělecky nejvýznamnější režisér, tak jak právě Gustav Machatý, kterého jsem zmiňoval s souvislosti s tím Erotikonem. On točí takové esteticky a tím filmovým jazykem nejvýznamnější a nejvytříbenější filmy. A první film také Extáze, jak jsem zmiňoval, tak to byl teda ten film s první nahou erotickou scénou. Ten film je už zvukový, nicméně se mě moc nemluví, ty dialogy tam jsou velice zřídka a když už, tak jsou dost šustí papírem a je vidět, že ty dialogy tomu moc neprospěly, teda za můj názor, ale a to je taky příběh vlastně milostného trojúhelníku, je žena, kterou stvárňuje ta Hedy Lamarr, která se zamiluje do mladšího muže, nicméně už má staršího manžela, takže tam to téma, jako co budu teďka dělat, mám opustit manžela, začít se tady věnovat tomu svému mladíčkovi a ona teda tam nějakým způsobem probíhá ten milostný poměr, ten muž to pak zjistí a ten její muž se zastřelí na základě, že ona si nějak, ten film končí tím, že nacházejí oba lásku v práci, jak ten mladý muž, tak ona tak nachází lásku v práci, takže je tam taky takový budovatelský záměr, nicméně rozhodně to nepovažujte za propagandu, je tam nějaký ten socialistický potext, nicméně Machatý rozhodně byl komunista a rozhodně se to neředí k propagandě, jenom to má takovýhle trošku budovatelský podkres, ten konec. A ten film byl teda hodně kontroverzní, on byl respektive mezinárodně uznávaný, dostal se do mnoha zemí na festivaly a takhle. Nicméně v mnoha zemích byl i zakázaný kvůli právě tomu, jak je tam explicitně vyzobrazená nahota i vlastně ta otevřená sexualita, což byl problém i toho Erotikinu vlastně. Takže Extáze, kontroverzní film, nicméně velice úspěšný i v zahraničí. A další film, který už je plně zvukový, já ho považuji za film, který tu práci zvukem dotahuje k dokonalosti, byl natočený roku 1931, ze soboty na neděli roku 1931 byl natočený. A ten film opravdu využívá toho zvuku famózně, aby vlastně nějakým způsobem podtrhl ty pocity těch postav. Je to příběh dvou žen, které jsou unaveny stereotypním životem, svojí pracují jako písař, respektive ne písařky, ale klepou do stroje pořád, zaznamenávají, co jim lidi říkají, jak klepou do stroje a chtějí se tak jako trošku vymanit z toho a domluví si tady schůzku s bohatými pány, kteří je vezmou na večeři a následně jim nabízejí peníze za to, aby se s nimi pak šli vyspat do hotelu, což je na tu dobu šokující a kontroverzní námět a jedna ta žena tak to neunese tohleto a pak vlastně z toho baru uniká
a je tam taková sekvence, kdy ona bloudí tím městem, tou noční Prahou a se zavítáme tam i do takového jako pajzlu, do takového jako fakt pajzlovský hospody, kde vidí všechny ty kreatury. A je to takový trošku protiklad, když vidíte pak tu pozdější noblesu Oldřicha Novýho, tak tohle tu Prahu ukazuje tak trošku z té jiné úrovně. Vidíte tam vlastně ty vlastně ty bohatý pány, který si myslí, že si tu ženu koupí, samozřejmě oni tam strká tisícovku do kabelky a myslí si, že ji koupí, ukazuje to tam tu pražskou hnusnou hospodu, kterých byla většina, přiznejme si to. Takže takové trošku netypické a kontroverzní na svoji dobu vyzobrazení té doby. A ona ta žena tak pak teda v tom pajzu, v té hospodě, tak narazí na pána, do kterého se zamilují si do sebe oba. A pak tam je ještě taková nepěkná situace, kdy ten muž tak najde v té její kabelce ten litr, co jí tam strčil právě ten bohatý pán. Myslí si, že o ní Bůh ví, což je to lehká diva, tak od ní odchází. Žena je právě samozřejmě melodramaticky z toho zničená a pustí si vlastně plyn, že se otráví ve svém bytě, samozřejmě, ale muž si uvědomí, co udělal za chybu a běží tam a nakonec si zachrání s policisty a všechno má šťastný konec. Takže jak už je u toho Machatýho zvykem, takový melodramatický, trošku červená knihovna, nicméně ta forma, jakou on to podává, je prostě neskutečná a zrovna to ze Soboty na neděli jako naprosto doporučuju. To je skvělý film, já jsem nedávno viděl Národní filmový archiv, tak ten film restauroval, krásně digitálně vyčištěný. Že jsem teďka nedávno kupoval Blu-rayko právě toho filmu, to je skvostný film, takže doporučuju se na to podívat. Někde se ho sehnat, je to fakt skvělý film. Asi za mě z toho Machatýho asi ten, co mám nejradši. Nicméně Gustav Machatý pak po těch jako filmových úspěších extázy a ze Soboty na neděli, tak odchází do zahraničí a tam zapadá. Odchází do zahraničí, natočí tam film Nocturno, což je takový velký umělecký propad. Je to film, za který on sám říkal, že to je čistě komerční záležitost. Tuším, že nakoukl i do Hollywoodu, nicméně on tam rozhodně tam nebyl hlavní režisér, spíš tam byl jako, že tam spolurežíroval s někým, takže on pak pracuje v zahraničí jako režisér, nicméně ta jeho vrcholná tvorba tady končí s tím rokem 31, vlastně 32. Že Gustav Machatý pak odchází do zahraničí, kde se také živí jako režisér, nicméně ten jeho vyhlas a umělecká signifikance tak končí tady s těma dvouma filmama. Tak, mladý vycházející režisér, který začíná točit kolem roku 36-37, jako Otakar Vávra, ambiciózní mladý režisér, který přivádí nové prvky vlastně na natáčení. Dokonce on na natáčení chodí se slunečními brýlemi, aby viděl, jak film bude vypadat černobíle. Takovéhle historky se o tom tradovaly. A Otakar Vávra, tak on k filmu úplně netíhnul, on tuším, že studoval architekturu a inženýra a jednoho dne tak byla v Praze taková výstava, už nevím přesně, co to byla to nějaká světelná výstava, instalace světelná, dávala se na okrasu vlastně různé světelné obrazce a tak. A jeho ta výstava uchvátila a řekl si, že by jí rád jako zdokumentoval, že by jí rád natočil. Tak si vlastně sám si sehnal kameru, sehnal si na to peníze a natočil takový vlastně avantgardní film o této světelné expozici roku 1906, to byl takový jeho první počin, že on vlastně začíná tím avantgardním snímkem o světle a pak začíná psát filmové scénáře, on sám se o něm viděl nějaký dokumentární snímek a on sám říkal, že vlastně on vlastně nedělal nic jiného, než psal scénáře, většinou je adaptoval, většinou si vzal nějakou literární předlohu a pak je převáděl na filmové plátno. Takže jeho pracovní den vypadal tak, že ráno vstal, šel do kavárny Slávě, tam si koupil kafe, psal tam scénář, následně odešel k mamince na oběd, najedl si u maminky na obědě, pak šel znovu do Slávě, dal si kafe a psal až do večera. Takže takhle vypadal jeho náplň. On teda začínal jako pisatel scénářů, nicméně pak už teda kolem roku 37-36 tak začíná režírovat vlastní filmy a zmíním, teda on jich natočil opravdu hafo a netočil moc komedie, ale taková natočil teda komedii například Dívku v modrém s Oldřichem Nový a Lídou Bárovou, anebo ten cech panem Kutnohorských, nicméně spíš se zaměřuje na ty romantický drama, někdy až melodramata. Takže cech panem Kutnohorských například zmíním, kde začal tu svoji filmovou spolupráci s hercem Zdeňkem Štěpánkem, kterého jsem tam předtím ukazoval a byl to opravdu jeho jak parťák, jako v reálném životě, byli to dobří přátelé. Nicméně Otakar Vávra tomu Zdeňku Štěpánkovi brousil ženu,
Takže a i přesto se vlastně měli rádi. Jsem asi nemusel zmiňovat úplně, nicméně nemohl jsem se to nechat ujít. Takže Zdeněk Štěpánek byl jeho dlouholetý partner vlastně v tom filmu, většinou ho obsazoval do těch hlavních rolích, takže Zdeňka Štěpánka můžete vidět tady u cechu panen Kutnohorských nebo tady u Kouzelného domu. A cech panen Kutnohorských tak uspěl vlastně na festivalu v Benátkách dokonce. A je takový středověký příběh takového záletníka Mikuláše Dačického, který byl proslulý tím, že si vedl vlastně, to je historická osoba, teda Mikuláš Dačický, a on si vedl takový svůj deník všech žen, s kterými něco měl, a byl takový pijan bohém, a vlastně vymetal bary a sváděl různé ženy, tak tohle je takový komediální příběh o tom Mikuláši Dačickém právě. Potom snímek Kouzelný dům, který je takový mysteriózní příběh, kdy Zdeněk Štěpánek, právě to můžete vidět nalevo, vedle Adiny Mandlové, tak on právě najde Adinu Mandlovou, která prodělá, respektive je součástí autonehody, prodělá autonehodu a ztratí paměť, takže si nepamatuje si, odkud přišla, je to žena odnikud. A Zdeněk Štěpánek, tak se právě o ní stará, pomáhají se zařadit zpátky do života. A tomuhle se teda věnuje ten snímek. Nicméně ten snímek, ona na konci teda na tu paměť znova nabyde. Nicméně už si nepamatuje to, co zažila teďka po té ztrátě. Takže, aby to se řekl dost chaoticky, si myslím. Takže je žena, nabourá, bum, ztratí paměť. Štěpánek se o ní stará, zamiluje se do něj, bum, Borka najde znovu paměť a nepamatuje si tady ten úsek. Nepamatuje si ten úsek, kdy s tím Štěpánkem byla, takže vlastně si na něj nemůže vzpomenout na konci toho filmu. Takže ten film končí takovým trpkým závěrem trošku. Další film, který je takový impresionistický ladění, je takový hodně poetický film, tak je třeba Pohádka Máje, kde hrála právě Natasha Golová. A je to adaptace básnické sbírky. Teďka nechci kecat, od koho to je, určitě bych lhal, takže je to adaptace básnické sbírky, potom někdo víte, tak je klidně doplňte. Nemůžete vzpomenout, kdo to napsal, je to slavný spisovatel, ale teďka mě to za boha se nemůžu vzpomenout, takže Pohádka Máje, impresionistický poetický ladění snímek podle vlastně básnické předlohy. Tak a ještě takový snímek, který natočil, také drama, které tak trošku je takový předzvěst neorealismu, respektive i filmoví historici dokonce, někde jsem se dočetl, že Šťastnou cestu tak označují jako jeden z prvních neorealistických filmů, který samozřejmě pak vznikl až v Itálii v návaznosti na druhou světovou válku, tak Šťastnou cestu vzniká ještě vlastně ve 40. letech před koncem druhé světové války. A věnuje se to problematice a soustředí se to na osudy vlastně prodavaček v supermarketu, nebo ne supermarketu, v nákupním centru. A v tomhletom filmu tak se sešla ta největší herecká elita, hlavně z těch ženských postav. Sešla se tady v jednom filmu Natasha Golová, sešla se tady Adina Mandlová, potom Jiřina Štěpničková, že opravdu ty herecký stars, a soustředí se to teda na problematiku těch prodavaček v nákupním centru a jejich životy. A je to natočeno opravdu realistickým způsobem a věnuje se teda tomu tématu, takže Šťastnou cestu pro mě osobně zase trošku zavedu subjektní názor, protože ta Šťastnou cestu je jeho nejlepší snímek z týhletý jeho prvorepublikový éry a éry protektorátní. Nicméně to nechám na vás, abyste si sami rozhodli, to Šťastnou cestu je pro mě asi top. Takže Otakar Vávra, mladý nastupující režisér, ambiciózní, a o něm se budeme bavit ještě hodně, protože Otakar Vávra nás vlastně bude doprovázet až vlastně do konce komunismu. Otakar Vávra tak se dožil úctyhodného věku, umřel vlastně roku 2011, myslím si, že se dožil jako přes 100 let se dožil, takže Otakar Vávra vlastně prošel všemi těmi etapami dějin kinematografie. Bohužel ne vždycky pozitivně, bude se bavit, že on taky, jeho štít není úplně čistý. Nicméně to nechám na pozdější povídání. Takže jdeme dál. Tak, jak se zmiňoval, tak v němé éře tak začíná točit herec Martin Fritsch. Schválně jsem tady napsal Mac Fritsch, Mac Fritsch, což byl takový jeho pseudonym. Místo Martin si říkal Mac, aby se trošku přivám, byl vždycky byl fascinován těmi americkými crazy komediemi, které se pak snažil vlastně točit taky. Tak Mac Fritsch, tak jeho obor je především komedie, především díky těch komediím je známý a natočil přesně ty známé komedie s Oldřichem Novým a Natašou Golovou, jako je Hotel Modrá hvězda, nebo Eva Tropí hlouposti, nebo nejznámější Kristián, a pak natočil tu středoškolskou, pardon, musím se napít, nějak se mi motá jazyk.
A pak natočil tu středoškolskou vlastně dvoudílnou podívanou, což zahrnuje filmy Škola, Základ života a Cesta do hlubin Študákovy duše. Dál teda zmíním třeba film s Vlastou Burianem, Revizor z roku 33 nebo 32, teďka se nejsem úplně jistý, což je adaptace samozřejmě Gogolova Revizora. A tady je ten Vlasta Burian takový trošku svázanější teda, nedává tady tak najevo ty své excentrické a improvizační manýry. Docela je tady umírněný ten Fritz, se mu toho povedlo spacifikovat i díky tomu, že to je vlastně adaptace už předem daný románový předlohy, která je několik století vlastně stará. Tak, ale takový jeho největší úspěch v zahraničí, tak je Jánošík z roku 35, který tak nějak nejvíc prorazil v zahraničí. Že Jánošík je úplně žánrově odlišný, tady vlastně jsou všechno komedie, co tady vidíte. A Jánošík je vlastně historický životopisný film o tom slovenském hrdinovi, mnohokrát adaptovaný samozřejmě i do dnešních časů. Takže Jánošík jako jeho v zahraničí nejúspěšnější film. Nicméně Mac Fritsch tak je jednoznačně asi divácky nejúspěšnější filmař té první republiky. A ty jeho filmy se chodí, vždycky jsou to trháky, že Mac Fritsch jako divácky nejoblíbenější. Ale pozor, není to žádný jako brak, je to opravdu řemeslně zručný a ty filmy jo, mají jaký estetickou hodnotu, i přesto, že to vlastně je komedie. A Mac Fritsch tak se přesně snaží se hodně, hodně podobat těm americkým crazy komediím, který známe třeba s tou Catherine Hepburn nebo Cary Grantem, v Americe třeba Leopardí žena, nebo Jezinky a bezinky a přesně tyhle ty filmy na tohle téma, tak Mac Fritsch se v tom hodně zhlíží a snaží se to převádět tady tou českou formou. Takže Mac Fritsch, nejúspěšnější režisér tady tohle období, společně právě s Otakarem Vávrou. Tak, teďka zmíním takový menší režiséry, tady ty, který jste viděli, Mac Fritsch, Vávra a Machatý a Lamač, tak to jsou opravdu elity, to jsou ty top režiséři, kteří jsou opravdu umělecky řemeslně zdatní. A tady to jsou takový průměrní režiséři, kteří točí prostě průměrné filmy, divácky oblíbené, nicméně nějakou umělecký význam jim rozhodně nemají pro nás nějaký umělecký význam, takže to jen tak rychle projedu a zmíním. Miroslav Cikán tak natáčí třeba film Provdám svou ženu s Vlastou Burianem, nebo film Andula vyhrála. Dále pak František Čáp, u kterého se trošku zdržím, protože ten jeho osud je trošku zajímavější než ta jeho tvorba, bych si troufám říct. A do roku 1940 tak natáčí Babičku, byla samozřejmě Boženy Němcové, takový hodně samozřejmě nacionalistický film, je takový pro nás, pro české diváky, ta babička je tam vyzobrazená až pohádkově, stejně jako ta knížka, takže ten román se mu jako povedlo převést jako velmi věrohodně na to filmové plátno a byla to jedna z těch prvních babičkovských adaptací, které pak začaly přicházet i v těch pozdějších letech samozřejmě. A teda takový jeho kontroverzní a nejznámější film je Jan Cimbura. Jan Cimbura tak je známý především, že je tam, to je snad jediný film v české kinematografii, kde se nějakým způsobem objevilo lynčování židů. Protože v Janu Cimburovi tak se objevuje taková postava žida, který vlastní hospodu a odehrává se to na vesnici. A ten žid, tak všechny ty chlapíky tam, co bydlí v té vesnici, tak je svádí a navádí je do té své hospody, a tam jim pak prodává pivo a furt tam zdržuje, aby platili víc a víc. A takže je tam jako vyloženě záporná postava žida. Což by samo o sobě ještě nebylo tak jako hrozný, dejme tomu, kdyby to nebylo v té době, v jaký to bylo. Samozřejmě bylo to na objednávku nacistů samozřejmě, aby tam ten žid byl vyzobrazen. Takhle je tam vyzobrazen velice stereotypně. Má tam samozřejmě ten typický židovský klobouk, dlouhé vlastně vousy, jaký ten ušklý ksicht, takhle jak se na vás tlemí. Že ten žid tam je vyzobrazen stereotypně, no nicméně hodně kontroverzní tak je scéna, když je, že to je ten žid vyhnán z vesnice, protože ty ženy těch mužů, kteří nasávají u něj v té hospodě, tak se naserou, že jo, a zvyhnou se, tak dost, tady už ne, my chceme svoje muže zpátky. No vtrhnou tomu živovi do hospody a do krámu a začnou mu tam všechno ničit, vlastně ničí mu tam všechny sklenky, půl litry, sudy a toho žida tak vlastně koštětem tak vyženou z té vesnice. A je to opravdu hrozný se na to koukat, když znáte samozřejmě ten podtext toho, jako, jak to samozřejmě bylo. A je tam pak nejhorší nakonec záběr, samozřejmě ten žid tak odchází s kufrem odchází dál po cestě, což je jako jasná parafráze na to, jak si židi balili kufry a jeli do toho, že samozřejmě do koncentračních táborů, což teda působí z dnešního pohledu dost hrozivě. Nicméně
Určitě bych nedával za vinu to Františku Čápovi, že by on byl nějaký velký kolaborant, protože ta doba byla prostě taková a když se naskytlo nacistům tam toho Žida takhle zostudit, tak se toho prostě chytli a ten film by jinak nevyšel a Bůh ví, jak by to dopadlo s tvůrcem a kdyby tohle neudělalo. Takže rozhodně nejde jednoznačně odsoudit František Čáp, že to byl kolaborant a že neměl rád Židy, to vůbec ne. Prostě taková ta doba byla, je to smutný pohled, nicméně tehdy ty filmaři moc neměli na výběr. A František Čáp teda tak samozřejmě po válce s těma procesama tak byl obviněný z kolaborantství a byl nucený opustit teda Československo. A on pak teda emigroval do Jugoslávie a v Jugoslávii tak byl jeden z průkopníků kinematografie, takže Františku Čápovi tak Jugoslávie vlastně vděčí za to, že tam vůbec kinematografie vznikla, protože on tam přijel jako režisér ze zkušenostma z Československa, měl znalosti, takže on tam vlastně ty tamnější filmaře, kde to teprve začínalo v té Jugoslávii, tak on je učil vlastně filmové technice o filmovém jazyku a dodnes jako František Čáp je v Jugoslávii brán jako za průkopníka velkou kapacitu, že jako František Čáp vlastně potom, co mu byl nucen emigrovat tady z Československa, tak si jako udělal velké jméno v Jugoslávii právě. A jo, takže tak, pamatovat si Františka Čápa a Jana Cimburu, hlavně Jan Cimbura, kvůli tomu právě v scéně, kde se vyhání ten Žid z té hospody. Tak, další režisér, například Svatopluk Ineman, který jsem zmiňoval už předtím v tom němé filmu, tak natočil třeba film Muži v offsideu s Hugo Haasem, což je, pokud se nepletu, adaptace románu Františka Poláčka, nevím, jestli to je František minulé Poláčka, vlastně Svatele Poláčka, adaptace Poláčka, a což je jakový pohled do fotbalových fandů za první republiky. A Hugo Haas zde stvárnil takového prostě úředníka pracujícího, který má neskutečnou oblibu ve fotbale a chodí se tam vlastně chodí relaxovat do hospody a koukat na fotbalová utkání, takže Muži v offsideu od Svatopluka Inemana. A další takový režisér líbivých filmů, divácky komerčních, já bych ho přirovnal k takovému z dnešního pohledu třeba Jiří Vejdělek, který točil třeba, nevím, Ženy v pokušení mi teďka napadá, nebo v Muži v naději, tak to je přesně on. On točil takovýhle jako líbivý filmy, divácký, umělecký, nic moc, ale prostě lidi na to přišli, už i k tomu, že obsazoval ty velký hvězdy. On ty filmy vlastně točil velice levně a velice rychle, což bylo velký plus, nedával možnost improvizace, prostě sekal to tam jak na běžícím páse, byl to opravdu řemeslník spíš než umělec. A už i tehdejší kritika ho za to dost odsuzovala, že ty jeho filmy jsou laciný, líbivý, prvoplánový. Nicméně diváci na to chodili, takže vidíte, že ta doba se nikam moc neposunula, že tak, jak to bylo tady u Slavinskýho, tak je to dneska u drtivý většiny filmařů dnešní české kinematografie. Nicméně to jsem si tak jako posteskl, ulevil a pojďme se teda posunout dál. Natočil třeba film Přítelkyně pana ministra s Oldřichem Nový anebo Tři muži ve sněhu právě s Hugo Haasem. Tak a Hugo Haas se rovnou zůstaneme, protože Hugo Haas tak natáčí jeho nejvýznamnější film, respektive on ho režíruje a zároveň hlavní roli, film Bílá nemoc, což je samozřejmě adaptace stejné divadelní hry od Karla Čapka. Hugo Haas byl blízký přítel vlastně Karla Čapka. Na Národním divadle tak hrál hlavní roli v Bílé nemoci doktora Geléna, pokud se nepletu jeho jméno. A sám pak natáčí teda o rok později, co vyšla ta divadelní předloha, tak natáčí i film Bílá nemoc. A tady můžete vidět na plakátě Zdenka Štěpánka, který zde stvárnil toho diktátora. Kdo neví, o čem je Bílá nemoc, já se vám to nějakým způsobem budu snažit teďka rychle zhrnout. Bílá nemoc tak se odehrává vlastně ve fašistickém státě diktátorském, čili přímá kritika Hitlera a fašismu. A ten diktátor, kterého hraje Zdeněk Štěpánek, tak tvrdě vládne té své zemi a snaží se hnát do armády. Nicméně v té republice, respektive v tom státě, ne republice, tak se vyskytne bílá nemoc, neřešitelné vlastně onemocnění, na které lidi umírají, bílé fleky se jim objevují po celém těle. No a jediný, kdo našel lék na tuhle nemoc, tak je právě doktor Gelén, kterého stvárně Hugo Haas. A on léčí ty pacienty zadarmo a léčí jen ty chudé, kteří na to nemají v podstatě, nenechá se zlákat nějakými nabídkami peněžními atd. No nicméně tuhle tu nemoc tak pak chytá i ten diktátor, kterého hraje Zdeněk Štěpánek a právě se dostane o tom, že doktor Gelén, kterého stvárnil Hugo Haas, takže tu protilátku má a vyšle za ním teda posly a on mu učiní, doktor Gelén mu učiní nabídku,
že mu ten lék podá, pokud samozřejmě zastaví to běsnění a přestane posílat své lidi do války, aby zastavil válku. Takže Zdeněk Štěpánek, diktátor, na to přistoupí. Jsem se zamotal v tom trošku, a pošle toho doktora Galena pro tu protilátku. Doktor Galen má tu protilátku u sebe a vrací se s tou protilátkou za tím diktátorem. Diktátor vlastně na ní čeká a je připraven už podepsat tu mírovou smlouvu, že přestane útočit na ostatní státy, přestane posílat lidi do války. Nicméně už je tam ten stát už je tak vlastně zmítaný tou ideologií, že tu válku chtějí, nechtějí si ji vyhnout. A když cestou potkají toho Galena, který vlastně celou dobu hlásá, že válka není cesta, tak ten dav ho vlastně ušlape, toho Galena ušlape, zabíjí ho a cestou tak samozřejmě rozdupou i tu protilátku, kterou nese tomu diktátorovi. No a diktátor teda tak zjistí, že je v hajzlu, protože protilátka nepřijde a on teda umře. Nicméně i přesto tak ten tu mírovou smlouvu podepíše, protože pochopí, že to diktátorství není ten správný směr. Takže ten snímek má takový hořký závěr, nicméně s dobrým koncem z toho širšího měřítka. Takže teď film Bílá nemoc, adaptace Čepka, samozřejmě zbudilo to velké emoce u nacistů, řešku Adolfa Hitlera, takže Hugo Haas i kvůli tomu jeho židovskému původu tak byl nucený vlastně emigrovat do USA. A v USA tak si Hugo Haas překvapivě vybudoval celkem renomé, udělal si tam jméno, točil v takových těch ne úplně velkých produkcích, točil spíš takové béčkové filmy, nicméně platil tam za celkem slušného režiséra těch béčkových filmů. Dokonce učil i na univerzitě, vlastně v New Yorku, tak tam přednášel a učil, byl tam pedagog. A potom vlastně v 60. letech tak se vrátil do Rakouska, respektive do Evropy se vrátil a žil v Rakousku. A v Hollywoodu si udělal nějaké jméno, nebyla to úplně samozřejmě star, ale věděl se o něm a přišel i po té pedagogické činnosti. Takže Hugo Haas pak natáčí filmy v Americe. Zmíním třeba adaptaci vlastně Hlídače 47, číslo 47, což je tady v Česku celkem adaptovaná látka. Nejnovější natočil podle mě Filip Renč roku 2008, což je takový příběh vlastně železničáře, který přijde o sluch. Přijde o sluch a okolí si všímá toho, že je teda hluchý. Nicméně on pak ten sluch zase nabide, zase začne slyšet. Ale tomu okolí si mu to neřekne. Neřekne, že už zase slyší. Takže oni ho pokládají za hluchého a tak se před ním začínají nekonvenčně bavit, začínají ho promlouvat a takovéhle věci. Zjišťuje různé nevěry od jeho ženy a takovéhle věci. Takže v tom je ten hlavní plot tohohle twistu. Právě člověk, který přijde o sluch, nicméně pak ho znova nabide a pak se vydává za to, že je hluchý a odposlouchává všechno, co lidé kolem něj říkají. Tak tuhle tu látku, která se v Česku adaptovala už v těch 30. letech, tak on pak převádí trošku do toho hollywoodského způsobu, aby to bylo líbivější těm americkým divákům, a adaptuje právě Hlídače 47 v Americe a stvárňuje tam i hlavní roli. Takže to je Hugo Haas. Už se blížíme konci tady té části do konce druhé světové války. Zmíním ještě nějaký jména, které byste si asi měli pamatovat, nebo ne měli pamatovat, ale abyste věděli i jména nějakých kameramanů třeba, protože to jsou lidi, o kterých se moc nemluví. Tak třeba kameraman Jan Roth, když se podíváte na jeho kinematografii, tak ten tam bouchal jeden film za druhý. Ten opravdu jak byl takový, respektive on byl vázaný slovu v Barrandovu, takže vlastně v Barrandovu točil téměř každý film, stíhal třeba 6 filmů ročně, což je jako prostě neskutečná palba v těch ateliérech. Takže Jan Roth asi nevyužívanější kameraman. Další kameraman, který byl hodně využívaný, tak Ferdinand Pečenka, to jsou dva největší kameramani na Barrandově. Ten Otto Heller tak byl taky samozřejmě velký kameraman, nicméně on emigroval, takže už pak v tom protektorátu nepracoval na Barrandově, pracoval v zahraničí. A takové jméno, které tam mám spíš zmínění jako spíš zajímavosti, tak Franz Planer, což je původem Čech, nicméně on se dostal do zahraničí a stal se v Hollywoodu velmi jako vyhledávaným a skvělým kameramanem. Natočil třeba Prázdniny v Římě s William Wylerem, byl nominován i na Oscara, Big Country například natočil, takže Franz Planer je jako velká hvězda, ne hvězda, to je blbý takhle říct, ale udělal si velké jméno mezi těma filmařema v Hollywoodu, takže Franz Planer. Moc se o něm neví, natočil například Prázdniny v Římě, takový jeho největší zářez s Williamem Wylerem.
což je Franz Planer, Čech, který si udělal ve kameru v Hollywoodu, jsem tak jen tak zmínil, pardon, už opravdu mi tam házím slova, které ani nechci říkat. Tak, ještě zmíním tady filmaře, který se tak trošku vymyká tomu studiovému systému, což je Alexander Hackenschmidt. Alexander Hackenschmidt tak je avantgardní filmař a pokud si vzpomenete, jak jsem mluvil o Gustavu Machatem a tomu filmu Ze soboty na neděli, tak on výtvarně spolupracoval na tomhle filmu. Každopádně Alexander Hackenschmidt tak natáčí avantgardní filmy, jako je třeba Bezúčelná procházka. A on pak teda také emigruje do Ameriky a tam platí za avantgardního umělce a dobrého kameramana a právě najde si tam partnerku Maju Derenovou v Americe, která možná něco říká pro příznivce avantgardní tvorby. A Maja Derenová, tak vlastně první představitelka avantgardy v Americe, tak tohle byl její přítel, partner a vlastně točil pro ní ty avantgardní snímky. Toť Alexander Hackenschmidt jsem chtěl zmínit, protože také důležité jméno, co se týče té avantgardy a ne toho studiového systému. Tak, já se omlouvám, mě tady vypadl jeden slide a za boha nevím, kde ho najdu. A, tady, jsem musel přeskočit. Tak, ještě než se vrhneme do té poválečné éry, tak si musíme zmínit o to, jak to vlastně fungovalo s tím nacismem, který tady vpadl vlastně do Československa. A jak fungovala ta spolupráce vlastně mezi nacisty a českým filmem, protože pokud chtěli filmaři tvořit, natáčet a herci hrát, tak samozřejmě nějakým způsobem museli s těmi nacisty vycházet dobře, nesměli mít problémy. Takže pojďme se do toho pustit, protože o tomhle budu mluvit asi dlouho. Bojím se, že o tom budu mluvit dlouho. Nebojím, obávám se toho, že se budu mluvit dlouho, doufám, že vás nenudím. Možná ještě než se do tohle pustím, protože tohle bude slide, který budu probírat fakt dlouho, tak se vás chci zeptat, jestli si nechcete dát pauzu, protože přesně tam koukám, že už tady mluvím hodinu a půl. Tak se vás zeptám, jestli už mluvím celkem dlouho, jestli se na něco ještě nechcete zeptat, popřípadě, jestli si nechcete dát pauzu, abyste si vyčistili myšlenky trošku. Pokud jste neusnuli teda. Já zážím na tobě. Tak jestli jste v pohodě, tak já si jdu načipovat vodu a teda budeme pokračovat dál. Takže mi dejte lehkých 30 sekund a já se do toho znova pustím. Je. Yeah. Tak já se ještě mrknu, jak jsme na tom s osazenstvem tady. Si moc lidí nebudeš. Ale se to Discord. Aha. Ne. A, že by? Halo, slyšíme se už? Mám pocit, že mi to na chvilku asi vypadlo. Slyšíme. Poprosím o odezvu od někoho. Jo, tak paráda. Tak já se omlouvám za menší komplikace. Myslím, že mi to tady, jak se mi počítači nechtělo rozjet. Mrknu, jak jsme na tom s osazenstvem. Vypadá to celkem fajn. Tím moc lidí neodchází, za což jsem rád. Tak pojďme se do toho vrhnout teda. Tak teďka si pojďme teda říct něco o tom nacismu, co se týká nacismu a českého filmu, jak se to vlastně promítlo. Přemýšlím, čím začít. Takže nicméně, pojďme rovnou od píky. O tom, co vlastně se Česko dostalo do toho protektorátního stavu, tak samozřejmě nacisti měli velký zájem o to točit v barandovských ateliérech. A Miloši Havlovi, tehdejšímu samozřejmě magnátovi toho Barrandovu, kterého jsem zmiňoval, tak teda nabídli, že jim bude poskytovat ty barrandovské ateliéry, nicméně klidně ať točí dál české filmy,
a oni vlastně od něj odkoupili nějaký procentuální podíl toho Barrandovu. Takže vlastně Němci tak vlastnili nějaký část akcí Barrandova a ten Barrandov nějakým způsobem vlastnili, takže Havel se s těma nacistama dohodl. A bylo to v tomhle případě takový menší zlo, takže on buď se s nima nějakým způsobem takhle demokraticky dohodl, anebo by mu ten Barrandov prostě vzali a vůbec by se ho neptali. Takže Miloš Havel takovýmhle způsobem vlastně tím jeho vyjednáváním s těma nacistama a tím obcházením, tak udržel ten Barrandov vlastně v chodu a hlavně díky tomu Miloši Havlovi se tady točily ty český komedie i dál. Že samozřejmě s nacismem tak přichází i cenzura, nemohli se točit nějaké samozřejmě. Jo, vypadám, jo? Dobře, tak já zjistím, čím to je. Já se podívám. Jo, má 5000 ping, to vidím. To ukazuje, že má 5000 ping, ale myslím, že slyšíte. Asi ne, co? No, slyšíme, ale teďka zrovna, jo. Jo. Teďka dobrý, jo? Tak já se budu snažit si to tady kontrolovat, tu čárku. Nicméně, nevím, jak to půjde. Tak, jdeme se teda pustit dál. Takže, skončil jsem teda u toho, že Miloš Havel teda díky tomu jeho kamarádičkování se s nacisty v uvozovkách, v velkých uvozovkách, on to musel dělat, aby nějakým způsobem udržel ty ateléry v chodu. Takže s nástupem těch nacistů na ten Barrandov tak přišla i vlastně cenzura. Nemohli se točit samozřejmě nějaké politické satiry, válečné filmy, které ostře kritizovaly právě fašismus a takhle. Za to byste tady jako rovnou šli do koncentráku. Takže jediné, co se točilo vlastně v téhle době, tak jsou komedie. Ty komedie pomáhaly vlastně i těm našim lidem, kteří tady žili, vlastně aspoň na chvilku uniknout z toho světa, těch hororů, co se tady kolem nich dějou v podobě holokaustu, tak aspoň na chvilku v tom kyně na to zapomenout a zhlídnout se v těch krásných hvězdách toho filmového plátna, ty noblesy, těch bláznivých komedií. Takže ty komedie jsou to hlavní, co se tady vlastně točí i kvůli té cenzuře, i kvůli tomu, že v téhle době to točit nějaký depresivní filmy úplně nepřidá na morálce tady, že jo, lidí, kteří tady žijou v téhle hrozný době druhé světové války. Dostanu se tady k této fotce, jak vidíte nalevo, tak nalevo vidíte režiséra Václava Binovce. Václav Binovec tak je jeden z mála režisérů, kteří se otevřeně hlásili vlastně k fašismu. Byli to vlastně spřízněnci nacistů, podporovali tu ideologii. Dokonce Václav Binovec je známý tím, že budoucího režiséra Jiřího Weisse, který za druhé světové války, protože byl žid, emigroval do Anglie, tak ho vyhodil z natáčení a řekl, že dokud tady ten žid bude, tak já nebudu točit prostě. Takže takové měl on různé eskapády, nosil na Barrandov různé fašistické magazíny a časopisy. Takže Václav Binovec byl jeden z mála lidí, u kterých ta ta fašistická ideologie byla zřejmá a prokázaná. Nicméně, jaká se s ním pojí největší kontroverze, tak je určitě tady na snímku, hnedka pod ním, tak máte Karla Haschlera, což je především písničkář. A Karel Haschler tak byl vybrán jako člověk, ne úplně spolurežisér, ale člověk, který může režisérovi kecat do práce a popřípadě tam házet nějaké svoje připomínky u filmu Městečko na dlani. Tak do tohohle filmu tak byl Karel Haschler vybrán takovouhle pozici a právě ten film režíroval Václav Binovec. No a tady během toho natáčení tak se stal takový incident, jelikož jako Haschler byl takový velký, hodně provokoval těmi svými písničky, byly hodně protifašistické, zesměšňoval tam Hitlera a jemu podobné. No a během jednoho tohle večera, během toho natáčení na té vesnici v hospodě, tak právě zpíval jednu tuhle tu písničku. A druhý den tak na natáčení přijalo gestapo, Haschlera si odvezli a popravili ho. Takže se vlastně hodně dlouho spekulovalo o tom, že si ho ten Binovec neudal, protože Binovcovi lezlo hodně na nervy a šlo to samozřejmě kritizovat tu ideologii, kterou Binovec vyznával. Takže to byl takový největší případ, že Václav Binovec udal vlastně Haschlera gestapu. Nicméně v těch procesech
i v těch, které se neodehrávají za komunismu, v těch pozdějších rozvojových letech, tak mu to nikdo nebyl pro pánu. Nikdy se nedal nějaký spis, kde by bylo pro vás aby nevěcval tady. Teda to mě mrzí, že to takhle zlobí. Mhm. No, už dobrý? Halo? Jo, už teďka zase dobrý, tak jo, já nevím, co se děje. Nicméně, jak jsem zmiňoval teda, tak vyloženě se nikdo našel důkaz, že by ten Binovec toho Hašlera vyloženě udal. Nicméně Václav Binovec tak byl takový největší nacista v tom českém filmu, když to tak řekl hodně zjednodušeně. Samozřejmě ta jeho nacistická, fašistická minulost, tak ho samozřejmě dostihla v těch poválečných procesech, které tady vedli komunisti. A vlastně samozřejmě bylo mu zakázáno natáčet, už vlastně po válce nic nenatočil. Ale on pak prováděl celkem záslužnou práci v Národním filmovém archivu, kde posloužily ty jeho znalosti. Vidím, že mám budu mít zase špatný hlas teďka asi. Jo, dobrý, už pojde. Tak posloužily ty jeho znalosti a zkušenosti a pracoval vlastně jako badatel v Národním filmovém archivu, kde pomáhá schromažďovat různé materiály a tedy. Takže Binovec pak vlastně z druhou světovou válkou vymizí kvůli tého fašistickému přesvědčení a nachází místo v Národním filmovém archivu. Tak, tady ten pán pod tím hákovým křížem, tak to je Vladislav Vančura, který je především literát, nicméně on sám pronikl do filmu, snažil se režírovat, nicméně on byl vždycky především epik, takže ta filmová režie úplně nebyl jeho obor. A Vladislav Vančura tak samozřejmě byl taky v procesech s nacisty popraven a odstřelen, takže proto ho tady má jako oběť toho nacistického řádění. A takže nevím, jak jsem slyšet. Především nevím, co s tím udělat, už by to mělo být snad zase v pohodě a každopádně chápu, že vás to asi hodně ruší, mě to ruší taky a už nevidím žádný východisk, co s tím dělat. Nicméně pojďme se teda vrhnout dál a snad nás to přestane. Potom teda poslední slečna, žena na téhle fotce, na tomhle slajdu, tak je Anna Letenská a s ní byl známý případ, protože Anna Letenská, tak když byla Heidrichiáda, tak byla s manželem vlastně obviněná z toho, že u sebe nechala přes noc přespat vlastně atentátníky na Heidricha. Nicméně v té době měla roztočený film, takže její manžel tak byl zajat vlastně gestapem a ona mu každý den po natáčení jezdila, vozila mu jídlo a různé jako čisté spodní prádlo. A ty nacisti tak se dohodli vlastně s Barandovem, že tu Annu Letenskou nechají dotočit ten film, nicméně jak padne poslední klapka, tak ji vlastně popraví. Takže to byl takový kontroverzní proces s Annou Letenskou. Anna Letenská vlastně hrála teda ve snímku od Otakara Vávry a každý den po natáčení vlastně odjela na to gestapo a oni furt slibovali, že jí za chvilku pustí toho manžela, že to bude v pořádku. Nicméně ten poslední den, kdy teda skončila ta klapka, tak odjela na gestapo a už se vlastně nikdy nevrátila, protože byla popravena společně se svým mužem. Je to takový smutný osud tady herečky Anny Letenské, která byla především také známa ze svých komediálních rolích. A docela často se vyčítá Otakaru Vávrovi, protože Otakar Vávra tak věděl, dostalo se k němu, že jakmile Letenská odjede, tak už se nikdy nevrátí, že ji zastřelej. A Otakar Vávra jí to vlastně neřekl a nějakým způsobem v tom nezabránil. Takže tak jako kontroverze, že co se které řeší okolo toho Vávry, že aby si zachránil vlastní krk, aby si vlastně nenastavil vlastní krk, tak vlastně poslal na smrt, nebo ne úplně poslal, prostě zatajil tu informaci Anny Letenské a ona pak jela rovnou na smrt, o které netušila. Tak, to byly takový osudy těch herců a obecně osobností v umění za toho protektorátu. Samozřejmě tuhle kapitolu uzavíráme z rokem 45, kdy nás přijeli osvobodit ruské tanky a druhá světová válka končí. No a pojďme se teda kouknout, jaký má konec války vliv na filmové osobnosti a obecně na stav československé kinematografie. Takže, s nástupem teda sovětských vojsk, tak začínají i hned, co vlastně se Praha osvobozena, co jmenu Praha celá Československá republika osvobozena, tak začínají vlastně procesy s lidmi, kteří se za války měli dobře,
Často jsou to procesy vykonstruované, nicméně lidé se chtějí těm ostatním, kteří se měli dobře pomstit. A často ty, kteří brali spravedlnost do vlastních rukou, tak jsme byli vlastně my. Byli jsme to my lidi, kteří záviděli a nějakým způsobem si strašně potřebovali hnedka vybít tu zlobu za ty zvěrstva, které se tady děli za druhé světové války, a tak pálili vlastně do každého. A ty filmoví herci tak byli zřejmě ten nejsnadnější terč, do kterých se vždycky šlo. Takže pojďme si o tom něco povědět. Tak ty procesy s kolaboranty tak byly kruté, vykonstruované a nevybíravé. Největší oběť těch procesů tak je jednoznačně Vlasta Burian, protože Vlasta Burian, tak jak jsem říkal, se za první republiky a za protektorátu měl dobře, měl velkou vilu, bazén a často hostil nacisty ve svém domě. Nicméně nebylo by tak, že by se je tam zval, oni za ním vždycky přišli nacisti a on byl nucen vlastně tu jejich návštěvu přijmout. A nejvíce tak se mu dávalo, nejvíce se mu jako zazlívalo to, že během druhé světové války tak hrál v takovém fašistickém skeči Hvězdy nad Baltimorem, v rozhlasovém skeči, kdy vlastně parodoval Jana Masaryka, který byl tehdy v zahraničí, mimo Československou republiku, a on ho tam parodoval, byl to fašistický skeč. A tohle se mu za války po válce pak dávalo hodně, hodně za vinu a to byl hlavní předmět toho, proč ho chtěli usvědčit a poslat do vězení. Nicméně, pojďme si uvědomit, jaká byla doba. Vlasta Burian byl principál divadla, čili měl pod sebou další 60 lidí a kdyby odmítl účast na tom skeči, tak Bůh ví, jak by to s ním bylo. Přišel by o práci, hromada lidí pod ní by přišla o práci, takže ta velká zodpovědnost. Rozhodl se teda účinkovat v tomhletom rozhlasovém skeči fašistickým a i mimochodem Vlasta Burian tak dokonce ve svém divadle tak přechovával vysílačku, vlastně nelegální vysílačku pro vlastně odboj, který šel proti nacismu. Takže rozhodně se nedá z Vlasty Buriana udělat kolaborant. Dále mu pak také procesy vyčítali to, že ho viděli, jak vlastně pravou rukou hajluje. Nicméně to bylo vždycky v rámci vtipu. On měl vždycky takový vtípek, že on vždycky vystřelil takhle pravou rukou a říkal, takhle vysoko můj jako pejsek vyskočí, takhle vysoko. Že jako Koukám, pink mám furt, ale jak je zníte, jak slyšíte? Možná se nepomůže webku. Tak, haló. No, koukám, jsi, že to furt blbý. Ale sekáš se, no. Nepomohla by ta webka, že jako by ti to nebralo to něco. Ale teď už se mi to nahodilo zpátky. Já myslím, že to už mě slyšíte dobře. Jo, teď jo. Haló. Jo. Opravdu neupřímně něco dělat, jsem trošku zoufalý z toho. Uvidíme teda. Tak chci se zeptat, co jste slyšeli poslední teda, Míšo, se můžete povědět, když tak. Jej, to bylo kde? Mluvil jsem o Burianovi a že mu byla zkonfiskovaná vila. Je to možný? To jste ještě slyšeli? To, co jsi říkal potom, jak hajloval rádoby. Jo, tak super. Jo. No, už zase tě slyšel. Takže tomu Burianovi tak byla zkonfiskovaná vila a z jeho vily tak stala vlastně škola. A Burian... Chůz, no.
Doufám, že už to půjde dobře. Restartoval jsem si router, snad to nějakým způsobem půjde. Tak. Doufám, že všechno jede tak, jak má. Doufám, že mě slyšíte. Halo, halo. Dobře. Tak paráda. Já se omlouvám teda za tyhle problémy, to mrzí zrovna teda, když ještě takhle závažný téma, tak snad se to už dá do normálu. Tak, jdeme na to. Jste všichni připojení už na streamu, abyste viděli prezentaci, doufám, nebo ještě někdo není, někdo nám chybí. Asi už jsme. Dobře, tak jo, tak se do toho pojďme pustit teda. Skončil jsem u toho Buriana teda, tak Burianovi bylo mu za ta vila, byla z něj udělána školka, bylo mu za to divadlo bylo znárodnění a vlastně ty nějaký herci, kteří hráli pod Burianem, tak teďka šli proti němu, protože věděli, že se měl za války dobře a teďka byli to samozřejmě prospěcháři, kteří si chtěli udělat sami jméno teďka a šli proti Burianovi, protože se to hodilo. Burian byl takový největší člověk, do kterého se dalo kopnout teďka v téhle době. Takže takový smutný osud vlastně. A už to vidím, už to asi je špatný. Tak přijeď ke mně. Zkuste vypnout webku, možná jestli to nebylo lepší. Tak,
Vypnul jsem webku, vidíme, co to udělá teda. Slyšíte mě dobře už? Jo, super. Tak uvidíme, už jsem z toho zoufalej teda. Tak jdem dál. Tak, další teda hvězda, která odskákala tady ty vlastně poválečné procesy, tak byla Lída Bárová, kterou máte hnedka vedle Buriana. A Lída Bárová tak trošku mnohem víc oprávněně než teda Burian, když to tak řeknu, protože Lída Bárová tak byla vždycky prospěchářka a vlastně chodila s tím, s kterým se to zrovna hodilo, nehledala nějaký vlastně morální zábrany, takže jak jsem zmiňoval, ona byla milenka vlastně ministra propagandy nacismu, vlastně Goebbelse, hostilí Hitler, Goebbels jí hostili na svých čajových dýchancích, hrála v německých filmech, takže Lída Bárová byla pak vlastně zničena, snažila se uchytit jako herečka v Itálii, nicméně neúspěšně a dožila velmi neslavně ten svůj herecký život. Miloš Havel, který je napravo toho pána zleva, druhého zleva, tak si nechám na později, protože to je takový nejodstrašující případ. Tak napravo je samozřejmě Miloš Havel. Miloš Havel tak jednoznačně byl lidmi odsouzen jako ten největší papaláš, který měl tady celou tu nacistickou sebranku na starost. A byl mu odebrán Barrandov. Barrandov byl znárodněný. Roku 45 vlastně byl hnedka český film znárodněný, což samozřejmě znamenalo konec všem těchto filmovým magnátům Havlova typu. Takže Havel byl mu odezmut Barrandov. A Havel tak odjel vlastně do Německa, respektive ne odjel, on se snažil nejdříve utéct do Německa, nicméně na hranicích ho chytli, takže si pobyl nějakou dobu ve vězení. A potom, co ho propustili, tak emigroval už úspěšně do Německa, kde se snažil taky natáčet filmy, nicméně nepovedlo se mu to tam prorazit v tom filmařském světě a on vlastně dožil jako chudej květinář, vlastně vlastnil květinářství, takže dožil s podlomeným zdravím jako majitel květinářství. Takže jako jeden neslavný osud toho Miloše Havla, který tady vlastně ten český film zachránil, během toho protektorátu nebejt Havla, tak tam ty Barrandov tady nepřežije a obsadil ho celý Němci, žádný český film by nebyly v této době. Takže takhle neslavně končí vlastně první velký filmový magnát Miloš Havel. No a ten pán vedle něho, zleva, tak to je režisér a také později filmový producent Jan Cviták. A Jan Cviták, tak z těch všech lidí, který byli vlastně souzený za kolaborantství, těch lidí samozřejmě bylo mnohem víc, ale vybral jsem tady ty největší případy, tak Jan Cviták tak byl vlastně davem zlinčován, vlastně dav tak ho vytáhl z jeho domu, nejdřív byl odvlek na policejní stanici, no a před policejní stanicí, když byl pak propuštěn, tak už čekal rozjířený dav, který ho táhl vlastně přes Prahu, přes různé pražské uličky a nakonec byl oběšen. Takže Jan Cviták tak byl rozjířeným vlastně davem oběšen a byl vlastně ten dav tak vzal spravedlnost do vlastních rukou a vzal život tady režiséru Janu Cvitákovi. Což je ten nejvíc odstrašující případ na tom je, že jsme to udělali opravdu my. Udělali lidi, to neudělala žádná organizace, to jsme ozlinčovali my lidi. A tohle bude mít pořád na triku. A Jan Cviták, tak o něm koluje, že on měl takový notýsek a do toho notýsku tak si psal všechny informace o kolaborantech. A vždycky říkal, když mu to bylo vyčítáno, že kolaboruje s nacistem, říká, já mám štít čistý a vidím, že mám zase pink. Už dobrý, už to pojde. A vždycky říkal, já mám štít čistý, nicméně v tomhletom notýsku tak mám zaznamenaný všechny lidi, kteří kolaborují. A je dost možný, že tenhle ten notýsek tak byl hlavní vlastně příčinou toho smrti, protože se o něm vědělo a ty lidi, kteří kolaborovali vlastně za nacismu, tak pak mnohdy sloužili dobře i vlastně tomu komunismu, protože kdo kolaboroval s nacismem, tak velice snadno byl pak přetáhnout k tomu komunismu a vůbec se mezi tím nedělal rozdíl, takže posloužil ty ideologie úplně stejně dobře. A myslím, že právě tyhle ty lidi, kteří kolaborovali během vlastně protektorátu a věděli o tom, že Jan Cviták je má zaznamenaný a má na nich všechnu tu špínu, tak i tohle byl jeden z těch důvodů, proč byl Cviták vlastně takhle umučen a vlastně oběšen běsnícím davem. Takže to je takové tajemství, ten notýsek se nikdy našel, je to něco jako to samé, když si ten gangster vlastně Mázek dělal ty složky na každého politika, tak to je něco podobného, takže se to nikdy nenašlo. A je taková velká záhada, nicméně Jan Cviták nejvíc odstrašující případ vlastně těch poválečných procesů.
Tak, co se stalo teda? Co se nám děje na Barrandově? Takže znárodnění kinematografie, což znamená, že každý film patří státu, stát ho financuje, nějaké soukromé vlastnictví už teďka neexistuje. Spřel jsem spoura neschopných záplava dělníků, respektive ty neschopní lidi, kteří nebyli tak umělecky nadaný, jako třeba Martin Frič, Otakar Vávra a takhle, tak se začali bouřit a na Barrandov naštala se, Barrandov byl zaplavený dělníkama. Vlastně dělníci, čerstvě vystudovaní, třeba strojaři, také najednou zaměstnávali jako filmoví scenáristy. A z toho Barrandova se stalo opravdu jako řemeslo. Z toho se stalo, jak byste tam vyráběli boty. Takže oni si mysleli, že na ten film nepotřebujete žádné umělecké vzdělání, žádný předpoklady, prostě tam prdli týpka a naučili ho mechanicky psát scénáře a podobně a podobně. A hlavně to byly propagandistické scénáře. Začíná tady tvrdá cenzura, takže nějaký nezávislý film vůbec, jako vůbec nepřichází v úvahu. A jak jsem tady napsal, teda, tak film přestává být uměním a stává se řemeslem, že v této situaci se to v těch 50. letech nachází. Největší převrat samozřejmě přichází s rokem 48, kde je vlastně velký převrat, velký únor. Takže tohle je takový velký přelom. A jak jsem napsal, teda spoura neschopných dělníc, si teďka obsazují vysoké posty v Barrandově a ty, kteří to uměli, kteří točili dobře a jsou prostě vlastně socialismus, takový ten symbol z toho starého mrtvého buržoázního kapitalistického vykořistěného světa, tak jsou vlastně odšoupáváni na druhou kolej. Což teda samozřejmě má za následek a vidím, že mám zase špatný internet. Už je to v pohodě, už to naskočilo. Což samozřejmě tady ta mechanizace, ale ta strojařina náplava těch dělníků, tak má vlastně zapříčinila to, že se teďka točí hlavně budovatelské snímky, kterých se oslavuje ten socialismus, oslavuje se práce, celá ta ideologie. Jsou to filmy naivní, pitomé, hloupé, jsou špatně natočené. Točí to vlastně lidé, kteří nemají s filmem nic společného, točí to vlastně vystudovaní strojaři například. Píší scénáře podle daného schématu, který prospívá té ideologii, takže můžeme tady potkat například filmy Zítra se bude tančit, film Botostroj, filmy Anna Proletářka, což jsou opravdu silně. A teďka vidím, že mám zase ping. Dobrý, už se to lepší vypadá. Což jsou opravdu silně propagandistický díla. A v tomhle je takovej trošku rozdíl, když si srovná máme ten stav kinematografie za protektu. Už vidím, že mám zase ping. Se omlouvám. Nevím, jak mě slyšíte, ale mě se ukazuje špatný internet. Seká se to. Aha. Mi to zase naskočí, já se omlouvám, já opravdu nevím, co s tím a už mi to začíná dost štvát. Nicméně, tohle byl velký rozdíl mezi nacismem. To zase vidím. Dobrý. Tak. Tohle byl velký rozdíl mezi tím nacismem a komunismem, protože ty nacisti tak nás nenutili točit propagandu. Nechali nás vlastně točit, co si chceme, mohli jsme točit ty komedie. Nicméně tady ten komunismus tak vyloženě přišel s tím, že nám vštipoval tu ideologii a nemohlo se točit nic jiného. Nějaký umělecký ambice neexistovaly. Takže nejčastější žánr v těch 50. letech, nebo žánr, takové odvětví, je přesně ta tvrdá budovatelská propaganda. Hlavními hrdiny tak se stávají vlastně dělníci, postavy z lidu, nějaká psychologie postav na tu se nehraje. Dělníci a lid jsou tím hlavním gro těch stupidních a hloupoučkých příběhů, anebo jsou to lidé, kteří naleznou smysl života právě v tom socialismu a v komunismu a v téhletý hromadné práci a všichni pojďme pracovat. To je hlavně symbol těch filmů. Takže tohle jsou nejčastější filmy, které se tvoří v téhle době. Tady mám ještě obrázek Vlasty Buriana, který se roku 1950 smí vrátit k filmu. On těch 5 let, kdy tam byla ta mezera, tak on vlastně neměl nic, přišel takzvaně na buben a musel vystupovat po hospodách a takhle. Potom byl přijat vlastně do Kladenského divadla, kde byl přijat jako jeden z herců, takže mohl hrát na Kladně, nicméně už tam nebyl ta vůči osobnost, musel se držet textu. Pak byl přijat i do divadla v Karlíně, kde dělal uměleckého ředitele, dokonce Oldřich Nový. Nicméně k tomu filmu tak se vrátil do roku 1950 a byl to návrat opravdu neslavný a potupný a smutný, protože byl nucen hrát v propagandistickém snímku Slepice a kostelník, kde
Teďka vidím, že mám zase špatný internet a už se zase zvedá, tak doufám, že mě slyšíte v pohodě. Nicméně hrál pak ve snímku teda Slepice a kostelník, což je příběh takového kodítka, kterého právě hraje Vlasta Buren, což je takový vykuk a škodí tam všem těm socialistům, je to prospěchář a chce škodit ostatním, nerad pracuje, chce všechno mít lehce, takže přesně takový ten antihrdina, antihrdina toho té komunistické propagandy. A je to opravdu smutný ho vidět v téhle roli vlastně krále komiku, jak se tady musí ponižovat a sklánět se před tou nechutnou ideologií. Takže vlastně ta Burian se takhle navrátí k filmu, nicméně už to rozhodně není to ta hvězda, která byla za první republiky. Mimochodem tenhle ten snímek tak natáčí začínající režisér Oldřich Lipský, který ho pak budeme probírat, že Oldřich Lipský tohle jeho první snímek. Nicméně nemůžu mu to taky dávat za zlý, kdyby nevzal tohle, už by se k tomu filmu možná nikdy nedostal. Takže Slepice a kostelník a Vlasta Burian tak pak se občasně objeví v nějakém filmu, můžete ho znát v pohádce, byl jednou jeden král s Janem Berichem, samozřejmě kde hrál toho jeho sluhu a tak dále. Takže tady z těchto rolí v těch 50. a toho Buriana můžete znát. Nicméně pak vlastně na začátku 60. let umírá s podlomeným zdravím. A tak. Takže tak, neslavný hned tvoří v tom období tvrdého komunismu v 50. letech. Po případě ještě, vidím, že mám zase špatný internet. Dobrý, už se vrátil do normálu. Už mě to opravdu nebaví, já přemýšlím, jestli to nemám ukončit dneska, protože ten internet opravdu zlobí a myslím, že ani pro mě, ani pro vás není pohodlný takhle poslouchat rozkouskovaně. Nicméně ještě mám nějakou trpělivost, takže pojďme dál. Pojďme se teda říct, kdo točí v téhletý době toho tvrdého komunismu, po případě v těch brzkých poválečných letech, tím myslím roky 46 a 48. Samozřejmě máme tu teda už renovovaného filmaře Otakara Vávru, který natáčí hnedka po válce film Nezbedný bakalář, ve kterém hraje teda jeho partner, filmový partner Zdeněk Štěpánek. Nezbedný bakalář je příběh takového učitele, který vlastně přijede do Rakovníka a začne tam dělat neplechu, protože tam pro tehdejší obyvatelstvo nevhodně učí ty jejich mladé syny a slečny. Který jsem chtěl říct samozřejmě. A dělají tam neplechu, proto taky Nezbedný bakalář, takže takový příběh, zase středověký, historický příběh vlastně, což je asi jako Vávrův nejoblíbenější námět. Potom roku 48 tak natáčí Krakatit, což je vlastně adaptace podle Karla Čapka, takový futuristický sci-fi příběh o vědci, který vyvine vlastně Krakatit, což je atomová zbraň hromadného ničení. Že takový sci-fi příběh. Mimochodem, on se pak k tomu snímku i vrátil v 80. letech a natočil vlastní remake, a ten už teda hrozný. A k tomu se pak ještě vrátím, co se vlastně s Vávrou všechno stalo. Nicméně jeho nejznámější filmy z těch 50. let, tak jsou jednoznačně, je to husická trilogie, čili tři filmy Jan Hus, Jan Žižka a Proti všem, které sledují, jak názvy napovídají osudy Jana Husa a Jana Žižky. Oba dva ty charaktery tak stvárnil zase Zdeněk Štěpánek, hrál jak Jana Husa a Jana Žižka. Byly to na svou dobu nejnákladnější, nejdražší filmy a ty filmy jsou jako opravdu řemeslně mistrovsky natočený, skvěle zvládnutý ty bitevní scény. Nicméně ideologicky to samozřejmě přispívá té komunistické myšlence, takže jsou to taky takový trošku agitky, nicméně jako mistrně natočený a dodnes to jako jsou jedny z nejlepších výpravných filmů, co tady máme, ačkoliv jsou poskvrněny tady tou myšlenkou ideologistickou. Každopádně Otakar Vávra tak se po válce dostává na vysoký funkce, dokonce šéfuje vlastně celému českému filmu jednou dobu. O Vávrovi se říká, že on to chtěl točit za každý doby a vždycky si našel skulinky, že on točil jak za protektorátu, tak za komunismu. Byl takový hodně, taky prospěchářský se dá říct, Otakar Vávra prostě dělal všechno pro to, aby mohl točit, ale to, aby se dostal víc, byl to hodně kariérista a moc nebral ohled na nějakou morálku. Takže morálně to určitě nebyl zdravý člověk, když to tak řekneme, nicméně ten jeho význam pro tu kinematografii se mu dá uzmout. On dokonce napsal knížku Podivuhodný režisér, teda Podivuhodný život režiséra, autobiografickou,
kde vypráví všechny ty historky, jak z první republiky, tak z těch let. Ta knížka je plná takových jako neověřených faktů, je takové vyprávění toho Don Juana, nicméně určitě zajímavý čtení, pokud se o něm nechce, jak chcete něco dozvědět. Že Otakar Vávra byl hodně šel naproti té ideologii, jelikož se chtěl dostat výš a chtěl být ten hlavním mužem v té vlastně kinematografii. A obecně jako do toho čela teďka těch hlavních lidí, kteří rozhodují o té kinematografii, tak se právě dostávají zapálení komunisté, například Vítězslav Nezval, což byl slavný básník, zakladatel poetismu u nás například, tak on těžce podlehl té komunistické ideologii a dokonce tak Vítězslav Nezval se stal jedním z těch předních představitelů, kteří rozhodovali o českém filmu. Ačkoliv teda on nikdy netočil, napsal nějaké scénáře, ale Vítězslav Nezval, teda hlavně básník, tak se teďka dostal do čela toho českého filmu. Právě s Otakarem Vávrou například, samozřejmě tam bylo pár dalších lidí, jsme právě ty komunisti, tak se teďka dostávají k tomu filmu, což už jsem předtím zmiňoval. Takže Otakar Vávra, historická epopej Jan Hus, Jan Žižka proti všem, takzvaná husická trilogie, jeho nejznámější díla tady z těch 50. let. Tak, filmař, který je známý především kvůli divadlu, respektive to je z našich nejcennějších divadelních režisérů, byla po něm mnoho let pojmenována i divadelní cena, že od cena Alfreda Radoka, což byly divadelní ocenění, který už se myslím přejmenovali, myslím, že už tak jmenuje, ale možná se pletu. Každopádně Alfred Radok tak přičuchl i k filmu, natočil roku 49 Dalekou cestu, což byl film, který vlastně byl jeden z prvních filmů, který mapoval život v koncentračních táborech a v lágrech. A Daleká cesta tak zvláště kombinuje vlastně narrativní příběh, on tam vlastně sleduje příběh jedné židovské rodiny, která se musí od počátku vlastně, příběh židovské rodiny, která žije v Česku, přijedou tam samozřejmě nacisti a oni jsou nuceni si zbalit kufříky, to by znělo hrozně, omlouvám se za tohle, každopádně jsou nuceni si zbalit kufry a jít do koncentračního tábora a sleduje celou tu jejich cestu. Nicméně ten film je zvláštní v tom, že on na tu narrativní linku, tak on do toho prostříhává vlastně dokumentární záběry, například třeba z filmu Leny Riefenstahlové, tak tam prostě přidává dobové záběry na různá nacistická vojska a takhle. Takže tam se stává, že máte na plátně, tak máte vyzobrazený, máte tam záběr na tu rodinu židovskou a pak v rohu tak se vám objeví taková malá obrazovka, ve které se vám pak promítají vlastně ty záběry na ty nacistická vojska. Takže takhle zvláštně on si hraje s tou formou. Nicméně ten film tak byl velice brzo stažen z kin a Radok byl vykázán vlastně z filmu, protože ten film byl kontroverzní. Ten film se mohl hrát jen v malých kinech v okrajích republiky. I tak se na ně ale chodilo, takže v těch velkých městech se nehrál. A velkou zásluhu na to má právě Otakar Vávra. Protože to se takhle nejčastější verze, proč Vávra šel tak hodně proti Radokovi, bylo, že věděl, že Radok je prostě tím filmem, tou Dalekou cestou, tak natočil mnohem lepší díla, než Vávra kdy natočil. Vávra dle mnohých historiků filmových tak zbladnul závistí samozřejmě a šel tvrdě proti Radokovi a řekl, že tyhle ty manieristická díla, kde se takhle jako experimentuje s tou formou, jsou absolutně nevhodná, nevhodí si se pro tu ideologii a toho Radoka vlastně ten Vávra vykopal z filmu, nicméně říká se, že největší bod na to mělo to, že záviděl Radokovi a bál se konkurence. Že ten Vávra se nacházel taky v takový zajímavý situaci. Ten Vávra, tak hnedka po válce toho roku 48, tak on byl jeden z těch představitelů toho starého kapitalistického světa. Byl to jeden z těch představitelů, který točil ty filmy, které neodpovídají ideologii a bylo potřeba ho nahradit, to on si myslel, protože většina těch starých režisérů tak se musela nahradit těmi novými budovatelskými. No a Vávra byl tak jako na rozmezí a bál se jakékoliv konkurence, že ten Radok, kdyby přišel Radok, nějaký další režisér, takže mu opravdu stálo to velké postavení tady to. Takže se rozhodl pro tenhle krok jít takhle ostře proti Radokovi a vyšupadl vlastně z toho českého filmu. Že to je taková věc, která se tomu Vávrovi nejčastěji vyčítá. Tady vlastně ta likvidace Alfreda Radoka vlastně z filmu. Takže Alfred Radok tak se pak opět přesunul zase do divadla, na divadelní prkna, kde inscenoval mnohá úspěšná představení. A koukám, že mám zase špatný internet a už se zase nahodil, takže by to mělo být zase v pohodě. Nicméně Radok se pak teda po nějaké odmlce, co by měl zakázáno dělat u filmu, tak se vrací k natáčení, natáčí třeba film Dědeček automobil, což je taková oslava těch prvních automobilových závodů
A u tohohle filmu tak ho zmíním hlavně, protože tady asistenta režie dělal Miloš Forman. Miloš Forman tak byl tady pod Alfredem Radokem jako asistent režie. Takže Dědeček a Dědeček automobil. A tohle jsou dva jako největší filmy Radoka, respektive hlavně Ta daleká cesta. To je opravdu jako nadčasový dílo, hodně modernistický. Hraje si to velice inovativně s tou formou. Nicméně právě kvůli těmhle těm manýrům, na který nebyli zvyklí komunisti, tak byl odsunut Alfred Radok i za přispění toho Otakara Vávry. Pak natočil ještě film mezi tou Dalekou cestou a Dědečkem automobilem, tak natočil ještě Divotvorný klobouk. Nicméně ten film není tak důležitý jako Daleká cesta. Takže Alfred Radok, důležitá postava hlavně divadelních prken, nicméně pamatujte si Dalekou cestu, jeden z nejzásadnějších filmů, co tady byl natočený. Tak. Kdo nám tvoří dál? Z těch představitelů té staré školy, tak je tu samozřejmě Martin Fridž. Ta detektivka, na kterou tady jezdím Míši, doufám, že to vidíte, tak 13. revír, to je detektivka, která má takový zajímavý osud, respektive o něj se roztočila už roku 45 a pak přišla samozřejmě Osvobození a začala se dotáčet až roku 46. No jo, jenže v tom filmu hráli herečky a herci, kteří nebyli pohodlní a už to dál hrát nemohli, takže se tam spolu, ale už bylo zase škoda, už se do toho filmu narovalo tolik peněz, že byla škoda ho zrušit to natáčení. Takže ten film se pak přeobsazoval různě a má takový zajímavý vývoj, takže detektivka 13. revír roku 46 a detektivka 13. revír, teda v hlavní roli tam hrál Jaroslav Marvan. K tomu Marvanovi se rovnou vrátím teďka. Jaroslav Marvan, toho si teda můžete pamatovat z té první republiky jako jeho přitakávače, toho vlastně Buriana. Nicméně Jaroslav Marvan, tak po válce se z něj stává hvězda, začíná hrát hlavní role, už to není přitakávač vlastně Buriana. Je to kvůli tomu, že on i během války, respektive nějakým tom roku 44, už v tom pozdějším, ještě pozdějších letech druhé světové, tak Burianovi oznámil, že odchází z divadla, že bude hrát v Národním, že chce být hlavní hvězda. A dost se o Marvanovi říká, taky to není ničím podložený, nicméně jsou takový spekulace, o kterých se mluví jako ve veřejnosti už hodně dlouho, že Marvan tak hodně zbrojil proti Burianovi právě po té válce, když se vedly ty kolaborantské procesy, tak Marvan, což je jasný fakt je, že se Buriana nezastal. Nikdy mu vlastně byl takový trošku nevděčný za to, co mu ten Burian všechno dal, že vlastně vytáhl ho do postavení jednoho z nejobsazovanějších herců. Respektive ten Marvan tak za tý války a za protektorátu, tak on natáčel neskutečný množství filmů. Ten Marvan tak on byl schopný dopoledne natočit jeden film, odpoledne tak točil další a večer šel hrát do divadla a pak už se učil text na další den, že on byl neskutečně pracovitý a opravdu stíhal neskutečný množství filmů, ale za tu povědomí, za tu slávu vděčí právě tomu Burianovi. No a po té válce tak Burian už nebyl a z toho Marvana tak se stala velká hvězda a hraje právě titulní roli tady v tom filmu, v tom 13. revíru a Jaroslav Marvan obecně po válce tak se stane z něj ta hvězda, ten muž číslo jedna. Když to beru v poměru k tomu Burianovi, hraje v Národním divadle a je z něj opravdu hvězda toho prvního formátu, kterou on chtěl vždycky být. Vždycky žil ve stínu toho Buriana a teďka konečně se mu povedlo teda se z toho vymanit. Takže to je takové kontroverzní přátelství, jestli to vůbec bylo přátelství mezi těma dvěma muži, že teďka se ta karta úplně obrátila radikálně a Marvan se teďka stal tou hlavní hvězdou. Takže toť detektivka 13. revír. Dále pak tak se Martin Frisch tak trošku vrátí k těm svým bláznivým komediím z 30. a 40. let a točí je snímek Pytláková schovanka z roku 49. Mimochodem tady se na plátno i vrací Oldřich Nový, poprvé od války se k Martinu Frischovi vrací Oldřich Nový a je to taková parodie. Je to taková parodie vlastně na ty americký naivní komedie. Nicméně taková vtipná historka se váže k tomuhle filmu, protože ten film je brán jako jedna z prvních, a už vidím, že má zase špatný internet, takže jo, už je to lepší, v pohodě. Nicméně ten film je brán jako jedna z prvních parodií a paroduje to vlastně americké komedie, ale lidi, kteří na to chodili do kina, tak to brali vážně, nechápali, že to je satira. A dokonce taková historka, že manželka Klementa Gottwalda tak ten film nepochopila a musel se k tomu filmu dotočit speciální konec, kde Oldřich Nový divákům vysvětluje, že to je fikce a že to takhle doopravdy nechodí. Takže tolik k tomu, jak bylo degenerovaný tehdejší diváctvo, tu ideologii. Takže Pytláková schovanka, takový návrat toho Martina Fridže k komediím.
Nicméně v téhle době tak se nemohlo točit nic moc jiného než pohádky a komedie. Komedie samozřejmě nezávadné, takže ty parodie byly takový nejčastější prostředek, co točit. Takže on točil teda samozřejmě pohádky, které jsou dneska velmi dobře známé, jako třeba Císařův pekař, Pekařův císař, anebo Dažbán a Pondrhola, jsou krásné barevné pohádky, které Martin Frisch točil v téhle době a právě nejvíce v téhle době pováleční, tak točil hlavně pohádky. Točil třeba ještě potom Princezu se za toho hvězdou na čele, zmíním například. A Martin Frisch, tak takový jeho snímek, který se vymyká těm pohádkám, tak je film Dnes naposled, kde hraje hlavní roli, zase můžete na plakátu vidět Zdeňka Štěpánka. A jehož popularita samozřejmě rostla i teďka. Zdeněk Štěpánek teďka se stářím, tak hraje ještě vážnější muže než předtím a je to jedna z těch hlavních hvězd, hlavně ten Jan Husén, když koho vynesli jako do výšin. Byl vždycky velice známý, jeden z nejlepších divadelních herců, nicméně až v těch 50. letech, tak se z něj stává ta největší filmová hvězda, která je vlastně k mání. A tady to je příběh alkoholiku, je to příběh vlastně lidí alkoholiku, kteří se scházejí v takové hospůdce. Jeden z nich je právě Zdeněk Štěpánek, který je vážený ředitel ve společnosti, nicméně jak má problém s alkoholem a chodí nasávat do takové vinárničky. Hraje tam Jiří Sovák, dál Vladimír Ráš je takový mladý muzikant, který má také problémy s alkoholem. A je to taková psychologická sonda vlastně do povědomí a do hlavy těch alkoholiků. A dost netypický film, myslím, že nebylo natočený v té době nic na takhle jako závažný téma. A trošku to připomíná například Ztracený víkend od Billyho Wildera z roku 46, což je slavné také noárové drama, psychologické drama o alkoholiku. O alkoholikovi. Takže Dnes naposled, velice pozoruhodný, zajímavý film o alkoholicích, doporučuji, můžete se podívat na YouTube, na kanále Česká filmová klasika, taky ho tam najdete. Takže toť Martin Frisch. Mimochodem ještě zmíním, omlouvám se, ale ještě zmíním, jak Martin Frisch vlastně dopadne. Martin Frisch tak celý život trpěl taky ten Dnes naposled takový trošku v uvozovkách autobiografický, protože Martin Frisch tak trpěl závislostí na alkoholu a vlastně s tím, jak viděl mnoho jeho kamarádů odcházet po těch procesech s kolaboranty, byli odstraněni z filmu, ať to byla Mandlová, Golová nebo Burian, tak tím začal pít mnohem víc a často se jako stávalo, že na těch natáčeních byl i on sám jako mnohokrát opilý, začal pracovat i vlastně pít v pracovní době. A Martin Frisch měl takový osud, že se vlastně uchlastal nakonec, když to tak řeknu. On roku 68, když jsem přijel vlastně sovětská vojska v srpnu, tak on už měl zakázáno pít. Měl vlastně játra totálně jako na dranc a od dokra měl zakázáno pít. Nicméně, když v rádiu slyšel, že jsem přijel vlastně ruská vojska z okupovat, tak si na počest v úvozovkách nalil sklenku svého oblíbeného koňaku, vypil ho a taková dávka už pro něj byla smrtelná. Už opravdu nesměl pít, že se vlastně sám takhle dobrovolně vzal život, že říká s toho něm, že si ukončil život takhle sklenkou koňaku po tom, co přijeli vlastně ruská vojska. Nicméně Martin Frisch zůstává jeden z průkopníků a nejlepších filmařů, který tady byl a ty jeho filmy, popularita, jak jsou významný, vlastně zůstává i dnes to, že jsou ty jeho filmy mnohokrát prýzovaný a mnohokrát se na ně můžete podívat tady v televizi. Takže Martin Frisch, smutný konec, jednoho z nejlepších a největších režisérů, které jsme tady kdy měli. Tak, takový z těch jeden z těch filmařů, který se dostává do povědomí až po té válce, Jiří Weiss, to je přesně ten židovský režisér, kterého Václav Binovec vykázal z natáčení, že když to bude ten židák, tak já točit nebudu. Jiří Weiss tak během druhé světové války pobýval v Británii, tam se živil jako dokumentarista a teďka po válce tak přijel do Česka a byl ovlivněn samozřejmě tou Británií, jak se tam ty filmy dělají a rozhodl se teda točit ty filmy stejným stylem a takovým velkým jeho projektem tak je film Uloupená hranice. Uloupená hranice, tak se samozřejmě věnuje té situaci, která nastávala za okupace nacisty u hranic, když se museli strážit, tak tohle se tomu věnuje. A je to točený takovým hodně akčním, napínavým stylem, on se to snažil hodně brát do toho britského stylu, potažmo toho amerického, takový krimi film z prostředí jako malé pohraniční vesničky, že takový jeho první akční projekt až. Další snímek, který on točí, tak je například snímek Vlčí jáma z roku 57, kde můžete na snímku vidět mladičkou Janu Brejchovou, která je tady snad 16-17 let, opravdu mladička. A to je příběh vlastně starší ženy, kterou hraje Jiřina Šejbalová, která má o trošku mladšího muže a nemůžou spolu mít dítě. Tak se rozhodnou si vlastně dítě adoptovat a to dítě je právě Jana Brejchová.
Nicméně do té Jany Brejchový, tak se ten manžel té postarší ženy zamiluje. Jo, takže to je takové drama Vlčí jáma, která se věnuje takovéhle opravdu silné problematice. Já myslím, že taky film, který nemá úplně období, takže Vlčí jáma taky asi jen z těch nejzdařilejších od toho Jiřího Weisse. Já tady zmiňuji ty jeho nejlepší filmy, které jsou jako opravdu nějaký významný, jsme taky samozřejmě to také filmy, které byly trošku, jak to říct, idiotížené. Takže není tak, že by to točil každý trhák, tak musel točit filmy pro tu propagandu komunistickou, která tady dělá. No a další film, který vy nejspíš znáte, protože z roku 59, tak je film Romeo, Julie a tma, adaptace slavného románu. Tak, to Jiří Weiss, pojďme se posunout. Dalším filmařem, který tak začíná točit tady v těch 50. letech, v 50. letech se dostává hodně do povědomí, tak je Karel Steklý. Karel Steklý je hodně kontroverzní. Já to řeknu na plnou hubu, ten režisér prostě točil propagandistický sračky, natočil třeba snímek Hroch, což je pokládání za jeden z nejhorších filmů, který tady byl natočen, natočil Anu proletářku. A když si projete jeho ČSFD nebo jako filmografii, tak vidíte, že tam má vlastně samý propagandistický filmy. Nicméně zmíním jeho dva filmy, které jsou tak jako trošku zlidověly. Natočil asi nejslavnější nebo dneska nejznámější adaptaci Dobrýho vojáka Švejka právě s Rolfem Hrušinským. A pak ještě sequel k tomu filmu Poslušně hlásím. A pak takovou komedii vlastně z dob Karla IV., kterého hraje tady Jaromír Hanzlík, Slasti otce vlasti. Tak to jsou takové dva filmy, které se jako sluší zmínit od toho Karla Steklýho, aby se taky věděli, že on tvořil, nicméně tvořil spíš ty propagandistický filmy, takže Karla Steklýho si pamatujte spíš jako toho propagandistického režiséra. Tak, jdeme dál. Další mladí filmaři, kteří se dostávají do povědomí, je Karel s Klosem. Karel s Klosem tak začíná také točením propagandistickým snímků, což je Hudba z Marazu, což je takový silně ideologický hudební film. Nicméně potom ke konci 50. let tak natáčejí film Tam nakonečné, který je hodně ovlivněn vlastně neorealismem. Tam nakonečné tak se věnuje jakým lidským každodenním osudům z takové toho jedné bytovky, která se nachází na konci vlastně tramvajové stanice. Máte tam škálu vlastně, ať už je to muž, který kterou vlastně svoji manželku vystavuje domácímu násilí, ať je to vlastně alkoholem zmítaný otec, který přichází a pomaluje si o svoji rodinu. A všechny tyhle ty lidské osudy tak se projevují tady v téhleté konečné zastávce té tramvaje. Takže Tam nakonečné film výrazně ovlivněný neorealismem. Tohle jsou filmy, které oni natočili v těch 50. letech a já se ke Kadárovi s Klosem ještě vrátím, protože samozřejmě asi víte, co natočili v 60. letech, nicméně to bych trošku předbíhal. Takže Kadár s Klosem natáčejí v 50. letech, začínají do svojí tvorbu. A je to jedna z mála autorských dvojic v té vlastně české kinematografii, respektive teďka mi nepřichází na paměť, nevybavuju si nikoho, žádné dva režiséry v té české kinematografii, který vlastně točili takhle spolu dlouhodobě. Tak, teďka hodím odbočku trošku k animaci, tu vezmu opravdu rychle. Jak víte, tak v Barandově se moc neanimovalo, respektive vůbec, a ta animace tak měla hlavní sídlo ve Zlíně. Jako taková hlavní ženská představitelka animace, jak je například Hermína Týrlová, která natočila například Ferdu Mravence, což je pokládáno za první loutkový film. Takže Hermína Týrlová dělá ve Zlíně vlastně v ústavu těch krátkých animovaných filmů. Takže Hermína Týrlová opravdu rychle. Největší osobností animace, nebo tou druhou, nebo jednou z těch dvou, tak je Karel Zeman, který jako dobil největší věhlas ve světě. Ten Karel Zeman vlastně začíná také v tom vlastně v tom ve Zlíně, a to bude snad vlastně po celý život. Karel Zeman tak začíná postavou vlastně, pokud se nepletu, tak to byly osudy pana Prokouka. Si vytvoří jako mladou loutku, malou jako postavičku pana Prokouka. A tohle jsou ty jeho první krátkometrážní filmy, který vlastně Karel Zeman točí. Nicméně nejznámější on je z toho jeho období, kde on kombinoval vlastně ty animované filmy s těmi animaci s hranýma filmama. Tady můžete vidět například vlastně náčrt z filmu Vynález zkázy, který je silně stylizovaný a on právě kombinuje to živé herectví s animací. Zmíním pak samozřejmě Slavnou cestu do pravěku a právě ten Vynález zkázy nebo Barona Prášila, kde ho stvárnil Miloš Kopecký. A Karel Zeman byl hrozně inovativní, vlastně i Steven Spielberg, který točil Ruský svět, tak se vyjádřil, že Karel Zeman tohle už zvládl 40 let zpátek s cestou do pravěku. Takže Karel Zeman ve světě, hlavně v Japonsku, platí za velkou osobnost a jako udělal nám největší jméno. Karel Zeman jako paradoxně jeden z nejznámějších filmařů v zahraničí, co se týče té naší tvorby. Takže animace prožívá v těch 50. letech už jen kvůli tomu, že se vlastně nemohlo točit pomalu nic jiného než dětské filmy.
respektive málo, měl jste malý rozlev v těch 50. letech, co točit, tak se točil právě tyhle ty rodinné dětské příběhy a díky tomu právě tady Karel Zeman mohl vyniknout a točil vlastně tyhle ty dodnes reprízované filmy, které jsou známý. Opak ke konci života tak ten Karel Zeman samozřejmě s přibývající věkem už si celovečerní filmy natočil a točil spíše takové ty animované středometrážní filmy, respektive okolo jedné hodiny, jako je třeba animovaný Čarodějův učeň, který je pomocí ploškové animace. Takže tohle pak na sklonku svého života točí spíš, už se vrací k té klasické animaci, kterou začínal. Tak, další významný člověk v animaci je Jiří Trnka. Jiří Trnka tak byl takový, řeknu, nejvíce umělecký, troufnu si říct, když to srovná právě třeba s tím Zemanem nebo s tou Týrlovou, je to takové vstřícné rodinné příběhy, nicméně ta Trnková animace je taková hodně, neřekl bych, že úplně Trnkovy snímky jsou pro děti, třeba když se podívám na snímek Staré pověsti české, tak ty jsou podány po takovým heroickým způsobem a Jiří Trnka, tak ten se právě věnuje nejvíce se věnuje loutkové animaci, ať už jsou právě ty Staré pověsti české, jsou asi jeho nejznámější, nebo Sen noci svatojanské, či adaptace Dobrýho vojáka Švejka, kde ho dabuje, nebo mluví tu postavu Dobrýho vojáka Švejka, Jan Werich. Jan Trnka, tak jeden z jeho nejznámějších filmů je krátkometrážní snímek Ruka, kterým ostře kritizuje vlastně ten tehdejší komunistický režim, za který pak měl zakázáno vlastně tvořit. A mimochodem ty znický studia, vlastně tento studio toho krátkého animovaného filmu, tak poskytovalo útočiště těm filmařům, který pak v 60. letech a za normalizace nemohli točit. V 60. to jsem řekl špatně, pak po 60. letech normalizace nemohli točit. Takže ten Zlín byl takové útočiště pro filmaře, který nemohli točit celovečerní filmy, tak se uklidili do toho Zlína a točili tam pak krátké dokumenty třeba, čemu se dostat. Tak. Ještě tady mám velice stručně zmíněný herce, který tady hráli v té době, takže zmiňoval jsem ty největší hvězdy, jsou Marvan Štěpánek, Werich. A právě nastupuje taková ta mladá generace těch herců, který pak známe nejčastěji z těch 70. 80. let, což je třeba Vlastimil Brodský, Miloš Kopecký, Zdeněk Řehoš, Josef Kemr, Jiří Sovák, Rudolf Hrušinský, Vladimír Ráš, anebo Jana Brejchová. To jsou takový ty herci, který nastupují v té době, ta mladá generace. A potom, co byli vlastně nechutně odsouzeny a vyhnaty, nenapadá mi teďka, jak to sklonit, poté, co se zbavili Golové, Amandlové a Bárové, tak hledali hledali náhradu za tyhle ty herecké hvězdy. A taková herecká hvězda ženská, která asi nejvíce splňuje tenhle ten titul, kterou se tak jako vyhlí, tak byla zřejmě Dana Medřická. Byla asi největší herecká ženská hvězda v této době z těch vyspělých žen. Samozřejmě pak nastupuje ta Jana Brejchová, než Jana Brejchová, tak je tady ještě mláďátko v těch 50. letech, takže v těch 50. letech nejvíce září právě ta Dana Medřická. Tak, s rokem 60, tak přichází takové trošku uvolnění ty politické situace, už to není ten tvrdý komunismus, uvolnění, lidé už si můžou točit volněji, můžou se zpracovat odvážnější náměty. A zmíním tady takovou věc, Laterna Magica, s kterou jsme se představili na vlastně výstavě v Bruselu roku 58. Na fotce můžete vidět Jiřího Šlitra. A Laterna Magica, to je náš vynález, s kterým jsme vlastně uspěli. Stal se z toho celosvětový fenomén a pojem. Laterna Magica tak je vlastně představení, které kombinuje všechny možné elementy. Kombinuje to elementy divadla, kombinuje to elementy filmu a kombinuje to elementy hudby. Takže můžete vidět na fotce Jiřího Šlitra, který vlastně hraje na piánu reálně popředí a za ním měl vlastně projekci, kde se postupně objevovaly další Jiří Šlitrové. Takže se tam vlastně objevil Jiří Šlitr za piánem na plátně, Jiří Šlitr tady s klarinetem a takovéhle další věci, Jiří Šlitr s basou. Že to byl takový velký technický zázrak, který jsme se v tom Bruselu prezentovali. A pro komunisty to byla velká chlouba, samozřejmě jsme jako udělali velký zářez, takže jsem chtěl zmínit Laternu Magiku, protože úzce souvisí právě jako s kinematografií. A v Laterně Magice tak pak právě pracoval Alfred Radok. On si našel v té Laterně Magice útočiště a byl to právě on, který vymyslel tenhle ten koncept a přivedl ho na ten Brusel. Takže v Bruselu jsme uspěli tady s Laternou Magikou a že to se určitě sluší zmínit, abyste si pamatovali Laternu Magiku jako kombinaci všech možných druhů umění. A dokonce vlastně scéna Národního divadla, tak doteď máme odvětví, které se jmenuje Laterna Magica a dnes se hrajou vlastně inscenace právě tohle technické vymoženosti. Nicméně v 60. letech, jak jsem říkal, tak přichází uvolnění, nejvíce je to vidět třeba v divadle Semafor, což bylo
jazzové, popové a rockové hudební divadlo, které se založil Jiří Suchý právě tady s Jiřím Šlitrem. A Semafor, to byla opravdu nová voda, hudební, nové písničky, neotřelé, jazz. Napravo můžete vidět Louise Armstronga, který dokonce v 60. letech Českou republiku navštívil. Naprosto nemyslitelné, aby černý vlastně jazzový muzikant, který byl v Americe opravdu velká persona, tady přijal najednou do Česka. Jo? Jako jazz, který tady byl nemyslitelný v těch podmínkách komunistických. Takže v těch 60. letech opravdu přichází uvolnění. En Semafor je navíc, je to nejpopulárnější divadlo tady, stále se tam obrovský fronty a ten Semafor se pak úzce souvisí i s filmem, jelikož Jiří Suchý a Jiří Šlitr, tak pak byly hvězdy mnoho těch snímků, které se točily v 60. letech, psali vlastně písničky, které byly nesmírně populární. Vy nejspíš znáte ty dětské, například Malé kotě nebo Sluníčko, sluníčko, to už jsou písničky, které zlidovily, nebo Pramínek vlasů, Marnivá sestřenice a hromadu dalších písniček, které tenhle dvojice vyprodukovala, takže divadlo Semafor a uvolnění v 60. letech a Louis Armstrong, který tady navštívil teda Českou republiku, což je naprosto nemyslitelné. Kdybyste si řekli, že v 50. letech tady jazzový zpěvák, který ještě k tomu černý navštíví Česko, je absolutně nemyslitelný. Je v Česku právě teď ta rozvolněná atmosféra v těch 60. letech. Tak ještě než přejdu k československý nový vlně, protože předpokládám, že na to všichni teďka čekáte, že do toho se vrhnu. Nicméně musím zmínit ještě filmaře, který nejsou součástí československý nový vlny. Nicméně jakože točej v 60. letech, ale neřadí se k tomu proudu ty československý nový vlny, protože jsou starší a nestudovali vlastně na FAMU jako většina jako všichni ty tvůrci vlastně ty československý nový vlny, což je jako jeden z hlavních znaků. Takže pojďme si teďka něco říct o těch tvůrcích, který tvoří mimo tu československou novou vlnu. Takže první tvůrce a režisér, kterého tady máme, je Vojtěch Jasný. Vojtěch Jasný tak natáčí dva velké filmy. První Až přijde kocour, tak je taková fantastní rodina, až pohádka, kterou musí říct s Janem Berichem. Ale jeho nejznámější a nejvýznamnější film je tady film Všichni dobří rodáci. Na plakátu můžete vidět Radoslava Brzo Bohatého. A Všichni dobří rodáci, to je za mě, je to pro mě jeden z nejoblíbenějších filmů českých. Oceňuji ho čím dál víc a víc. A věnuje se to vlastně, je to ostrá kritika komunismu. Je to ostrá kritika komunismu, protože se to věnuje vlastně jedné takové malé moravské vesničce a věnuje se to osudu té vesničky po roce 45. Respektive ten film začíná oslavou konce války a pak se to věnuje té kolektivizaci. Tím, jak vlastně převládá komunismus, bere tu sílu nad tou vesničkou a všechny ty kamarádi se tam proti sobě vlastně, je tam prostě parta kamarádů a celá ta vesnice se dělí na dvě půlky, na komunisty a na ty, kteří jsou proti ním. A vlastně skrz ten film je rámován vlastně ročními obdobími, takže vždycky vidíme výjevy například z jara, léta, podzimu a zimy. A je to od nějakého roku 45, jak jsem zmínil, až do 50. let vlastně, kde se odehrává pak epilog. A je to teda ostrá kritika komunismu tomu, jak vlastně komunismus a ta ideologie ničí vztahy, ničí vlastně celou tu vesničku. Z dobrých lidí dělá špatné lidi. A za tenhle film samozřejmě Vojtěch Jasný zákaz natáčení. Film putoval do Trezoru a znovu obnovená premiéra, tak byla až pak roku 90. Nicméně ten film je takový poetický, opravdu poeticky natočen, ta kamera je neskutečná, ta kamera tam hraje v podstatě jednu z hlavních rolí. A můžu jako opravdu na všichni dobří rodáci se podívejte. Kor teďka vezmu to trošku k paralele vlastně s Krajinou ve stínu, která zpracovává podobný téma, nicméně Krajina ve stínu je prostě vyprázdněný nic. To je, koukáte se na postavičky, které nemají žádnou hloubku. Snaží se vás vlastně nějakým způsobem psychicky vydírat, nemáte nějaký. Ten film vám ani nedá možnost se s těma postavama stotožnit, protože ty postavy v té Krajině ve stínu, tak se proměňují jen na základě těch jednotlivých období, protože ono to funguje stejně epizodicky jako ty všichni dobří rodáci, nicméně my nevíme, proč se ty postavy nebo mění, my nevíme, co se změnilo v jejich životě a to. A jako by tam žádný každodenní život ani neexistoval. Takže pokud si chcete srovnat, viděli jste Krajinu ve stínu a neviděli jste Všichni dobří rodáci, tak se podívejte a srovnejte tyhle dva filmy, protože jsou tématem velmi blízký a uvidíte, že Všichni dobří rodáci jsou jako naprosto o něčím jiným. To je takový trošku jsem zavedl subjektivní názor, omlouvám se, budu se snažit už moc nerejpat takhle. Nicméně Všichni dobří rodáci, poetický film, který zpracovává téma kolektivizace a rozbořených vztahů na vesnici moravské. Hlavní roli těch kamarádů tak tu stvárnil právě Radoslav Brzo Bohatý, který tady hraje takového neotřesitelného Františka, který je takový, nedá
se zvykla tou ideologií, tvrdě pracuje, to je všechno, o co mu jde, nehledí si ostatních, jemu vlastně je to správný chlap. A další mít pak je tady takový vlastně statkář, Valdemar Matuška ho hraje, to je statkář, takový bohem, který hodně pije, divočí, nicméně s tou ideologií taky nemá nic společného, komunistickou, hodně pije a vlastně ho trápí ho svědomí, jelikož za druhé světové války on měl manželku židovku, která se mu pak tam zjevuje, a ta manželka židovka umřela v koncentračním táboře a umřela tam kvůli tomu, že on se s ní rozvedl, ten Matuška. Tohle takové trauma, které ho pak vlastně trápí. Pak je tu skvělý Vladimír Menšík, který tady hraje Jožka Spišku, což je, Jožka Spišku je takový kradák, říkají mu kradák, je takový zlodějíček, takový šmelinář, taky hodně pije. Vlastně v těch všech dobrých rodácích hodně hraje roli hospoda, protože vlastně každé z těch období tak se v podstatě točí, končí v hospodě. A najde tady například i Vlastimila Brodskýho, který je Vlastimil Brodský, tak tady svárnil Varhaníka, který právě podlehne té komunistické ideologii a na konci, ne na konci, v průběhu toho filmu i odjíždí z té vesničky, protože ty lidi jsou proti němu. Takže určitě se na to podívejte. Další důležitý prvek je kamera toho, myslím, že to byl Jaroslav Kučera. A on si dokonce pořídil speciální kameru, jelikož tam ty postavy umírají, to mám rovnou hodně spoiler. A vždycky, když ta postava vlastně umírá, tak on to točí na trhaný, zpomalený pohyb, na co si pořídil speciální kameru. A ty vlastně umírající scény jsou něco nevídaného, formálně jako pro mě inovativního. Takže doporučuju Všichni dobrý rodáky, je to jeden z nejlepších filmů, který jsme tady kdy produkovali jako Češi. A jak jsem říkal, hnedka putoval do Trezoru a obnovenou premiéru měl až roku 90. Vojtěch Jasný se pak v 90. letech vlastně vrací k tématu Všech dobrých rodáků a natáčí sequel, čili pokračování, který už není příliš zdařilý a nemá toto kouzlo těch rodáků. A takže tak, že Všichni dobrý rodáci, nejdůležitější film Vojtěcha Jasného a jeden z nejdůležitějších filmů, který se vyjadřuje vlastně k té kolektivizaci. Ten film vyšel roku 68. Takže roku 68, jak víte, tak tady přijela ruská vojska, takže ta cenzura opět padla na to, jak byly ty 60. leta rozvolnění, tak v roku 68 se to všechno utlo a začala tvrdá normalizace. Takže i kvůli tomu, v jaký době tenhle ten film vychází, tak je pak poslán do toho trezoru. Tak jdeme dál. Jak jsem zmiňoval Kadár s Klosem, tak natáčí například film Obžalovaný, anebo film Válečný film smrti říká Engelchen, což už jsou tematicky mnohem více odvážné filmy, než byly třeba Ta hudba z Marzu. Ale jejich nejznámější zářez na pažbě, tak je samozřejmě Obchod na Korze, což je film samozřejmě z druhé světové války, za který vyhráli Oscara v roku 65. Tohle je první český film, za který jsme si mohli připsat Oscara. Jo, takže tak, Obchod na Korze, Kadár s Klosem, první film, za který jsme získali Oscara v zahraničí. Tak, ještě se vás zeptám, teďka jsem mluvil celkem dlouho, chci se zeptat, jestli mě chce někdo doplnit, nebo mám něco odpovědět, něco dovysvětlit, zeptám se teďka, tak můžu pak je dál. A se můžeš pokračovat. Tak já jdu dál, myslím, že už toho tolik nemáme, už vím, že to je dlouho, koukám, že už se blížíme skoro stopáži 3 hodin, nicméně řekl bych, že tak do takové té půl hodinky bychom už mohli končit, doufám. Tak, dalším režisérem, který se neřadí k té nové vlně, taky Jiří Krejčík, což byl vždycky brán takový svéráz, pedant, hodně jako výbušný režisér na place, točí například hodně odvážnou komedii tématem Svatbu jako řemen, která se jmenuje, vlastně, která tematizuje znásilnění, tamhle i Jan Džurové, kterou vidíte na titulní fotce, alebo od něj Jiří Hrza, napravo Vladimír Puchold, známý neherec, ke kterému se pak ještě dostanu. A jeho nejznámější, asi nejlepší film je Vyšší princip, na motivy vlastně povídky Jana Drdy. Jan Drda tak byl vlastně známý spisovatel, který byl tady vždycky komunista a v těch 50. letech tak byl známý tím, že vlastně cenzuroval a likvidoval ostatní spisovateli, kteří nešli k ideologii, takže Drda taky kontroverzní osoba, která taky zasáhla do filmu už toho protektorátu, psal filmový scénáře a právě po nástupu komunismu tak se stal taky jednou z vůdčích osobností scénáristů vlastně na Barandově, takže Jan Drda. A podle na motivy jeho povídky, tak roku 1960 tak Krejčík točí film Vyšší princip, který se věnuje vlastně problému Heydrichiády, protože studenti ve městě, vlastně studenti gymnázia,
tak v novinách zesněžnili nějakým způsobem, myslím, že to byl právě obrázek Heidricha, fotka Heidricha, který právě byl zastřelený, nebo byl spáchán atentát, a oni mu tam přimalovali nějaké posměšné jako znaky, nějaký knírek, rohy a takovéhle věci. No a jeden nezbedný student, který byl takový trošku hajzlík, tak tohle to odnes svému otci, který byl kolaborant, dostalo se to k nacistům a parta těch studentů, kteří z toho byli obviněni, tak byl vlastně zavřený gestapem, zatčeni a následně byli popraveni. Takže tohle, tomuhle se vlastně věnuje celý ten snímek a je tady postava právě, kterou stvárnil tady František Smolík, kterého můžete vidět tady vedle Jany Brejchové, ta hrála studentku, která byla zamilovaná do jednoho z těch studentů, kteří byl odvedený tím gestapem. A František Smolík tady hrál jejich třídního učitele, kterému se přezdívalo princip takového hodného, vlídného, vlastně morálně silného staršího muže, který vždycky v té třídě vštipoval ty vyšší principy, jak název napovídá, byl takový velký mentor. A ten film končí takovým jeho slavným vlastně jako monologem, kdy on se bouří. On má vlastně sdělit těm spolužákům těch zabitých studentů, že studenti byli zabití kvůli tomu, že byli prostě, že pohrdali ideologií a že pohrdali a schvalovali atentát na Heidricha, a on to neudělá. Má to takový slavný, velmi silný monolog o tom, jak se nebude podřizovat tyranům a že pokud padne tyran, tak to není nic hrozného a že jako vražda tyrana by neměla být považována jako zločin. Že tímhle tím vlastně velkým monologem, kdy on se postaví na stranu těch studentů, tady vlastně tak ten vyšší princip symbolicky, tak tímhle ten film končí. Takže hodně silný film. Myslím, že co se týče těch jako filmů s tématikou ty Rusy, to byl jeden z nejlepších a nejsilnějších. Tak asi esteticky nejvýznamnější jako film, básník filmového plátna, kterého jsme tady kdy měli, tak je František Vláčil. František Vláčil, tak jeho nejznámější mezinárodně ceněný dodnes drahý výpravný film je Markéta Lazarová. Respektive on před Markétou Lazarovou natočil i další snímky, myslím, že jeho první film tak je Ďáblova past, která jeho první celovečerní film taky Ďáblova past, který sleduje taky historické osudy jedné vlastně vesničky. A jeho největší film tak je samozřejmě Markéta Lazarová podle románu Vladislava Vančury. Nejdražší snímek své doby. Dokonce tak drahý, že za rozpočet Markéty Lazarové tak se pak musel využít ty kostýmy a lokace z Markéty a musel se v nich natočit další film, který vznikal vlastně hnedka po Markétě Údolí včel, celkem, který taky zpracovává historickou tématiku vlastně středověku. Vtipný je, že on vlastně natočil Markétu Lazarovou, pak jí vlastně asi rok byla ve střižně, mezi tím natočil Údolí včel, se stříhlo a ještě ho stihl vydat dřív než tu Markétu Lazarovou. Takže Údolí včel vlastně vyšlo dřív než Lazarová, ačkoliv se točilo později. Je takový magnum opus toho Františka Vláčila a on vlastně to není typický středověký film. On k té historii, k té středověké látce, tak tam přistupuje úplně jiným způsobem, než jako třeba Otakar Vávra, protože on to podá opravdu takovým velice poetickým způsobem, takovým básnickým. Je to opravdu báseň převedená na plátno. A film podobného ražení tak se dá srovnávat třeba s Andrejem Rublevem, který natočil Andrej Tarkovský ve stejné době. Tak to jsou takový filmy, které úplně se vymykají tomu historickému žánru a tematizují a zpracovávají ho trošku jinak. A Údolí včel, tak to je zase film, který vlastně řeší otázku víry, fanatismu, křesťanství a také středověká látka. A podle mě často pozapomínaný film Adelheid, který točí roku 69, je to už film barevný, Lazarová s Údolí všem jsou filmy, samozřejmě černobílé, ale film Adelheid, tak to je snímek, který se věnuje vlastně Petru, je tu postava vlastně vojáka, který se vrací z druhé světové války domů, tu stvárňuje Petr Čepek, on se vrací a je mu přidělen vlastně byt, vlastně takový, no to je, není byt, to je velký dům, hraničí s vilou, takový velký dům tehdejšího nacisty, protože víte, že tehdy se bral majetek tehdejšího nacisty, to jsem řekl špatně, tehdejšího Němce, víte, že Němci se vyháněli a ten jejich majetek se pak dával dalším jako lidem, kteří tady žili. A ten jeho majetek tak se dá právě Petrovi Čepkovi, který to stvárnil toho muže, ale s tím domem tak v uvozovkách zdědí, to je blbý, to nemůžu říct zdědí, tak v uvozovkách s tím domem tak dostane i dceru toho muže, která vlastně Němka, on se s ní nerozumí, protože neumí německy a nějakým způsobem si spolu nachází cestu. Ten film končí tragicky, nebudu vám to prozrazovat. Jsme Adelheid, takové poválečné drama. Je to můj nejoblíbenější film, podle mě
jako ne, podle mě to je blbost. Prostě pro mě je to můj obdnější film odláčila. Já jsem si řekl subjektivní věc úplně zbytečně. Každopádně Adelheid, barevný film a Františka Vláčila. A takový poslední ho velký. On pak měl zákaz točit. František Vláčil v 70. letech, takže on se právě, to je jeden z těch případů, který se uchýlil nebo se uskoval do toho studia krátkých filmů a animovaných filmů a točil takové krátké dokumenty, takže natočil třeba dokument o secesní Praze a že František Vláčil mu pak bylo dlouho neumožněno točit a k filmování se vrací až pak v 80. letech, nicméně těch celovečerních filmů, nicméně on už nikdy nebyl tak umělecky na výši, jako byl právě těch letech 60. A sám vlastně říká, on jeho poslední film, který natočil, tak je film Mák, v 80. letech, což sleduje život Karla Hynka Máchy. A on říká, že ten film je špatný a že když viděl, jak vypadá, tak už se na to vyprne, protože jakou má cenu, když celý život běháte život za stovku a najednou jí, teda, když celý život běháte stovku za 9 sekund a najednou jí zaběhnete za 10, tak jaký to má pak smysl. A to vyprdl. A František Vláčil je opravdu pokládán za umělecky nejvýznamnějšího, nejvýraznějšího režiséra, kterého jsme tady kdy měli. Byl výrazně ovlivněný architekturou, hudbou, která hraje v těch filmech velkou roli. Mimochodem, ještě jsem si vzpomněl, že jeho první film, který on natočil, tak roku 59, tak je film Holubice, kde hlavní dětskou postavu hraje Karel Smiček, pozdější režisér, kterého můžete znát například. Takže to je jeho první film a pak natočil ten snímek právě Ďáblova past a následně velkou film Markéta Lazarova. Tak, to František Vláčil. Další filmař, který se neřadí k té československé nové vlně, tak je Karel Kachyňa, který točí vždycky hodně trpké a tragické filmy. Nicméně zmíním tady jeho propagandistický film, s tím slovem propaganda hnedka vysvětlím proč, tak snímek Král Šumavy z roku 59. Snímek Král Šumavy tak je asi nejznámější film noir a je to technicky naprosto absolutně jako vizuálně skvostný dílo. Nicméně staví to tady do hlavních hrdinů, vlastně příslušníky STB, kteří hlídají hranice, aby jim lidi přes ně nepřicházeli. Takže se myslím, můžete říct, že to je opravdu ideologicky velmi špatný. Ty, kteří utíkají, ty, kteří vlastně ten legendární král Šumavy, tak je vlastně muž, který pomáhá se lidem, kteří chtějí emigrovat, dostat na tu druhou stranu přes ty hranice a po něm tady oni celou dobu vlastně jdou. Takže to ideologicky dosti zvrácené, nicméně esteticky a umělecky ten film je jako na výši a jeden z nejkrásnějších filmů na pohled, který tady máme. Krásně se tam hraje vlastně s kontrastním obrazem, ta černobílá tam sedne jako ulitá. Je to opravdu krásný film, co se týče estetiky. Nicméně ideologicky je dosti pokřivený. Další snímek, kterým točí, je například Kočár do Vídně, kde hlavní roli stvárnila Iva Rendžurová, což je takový tragický příběh vlastně české ženy, které za válce zabili nacisti manžela. A ona jede s takovým svým kočárem s koňma a cestou taky připadnou Němci a vlastně chtějí si u ní schovat, vlastně bývají nacisti a schovávají se u ní a ona je nucená je vlastně víc dál a schovávat je. Že Kočár do Vídně, který taky končí tragicky, protože ten film končí takovým tragickým výjevem. Oni se vlastně s tím jedním Němcem, ona se s ním popere, kterého tvárně Jaroslav Hanzlík, a ona se s ním popere a oni pak oba dva usnou vyčerpáním v tom kočáře plného sena a ty koně táhnou dál. A pak ten kočár nalézají čeští partizáni, čeští legionáři, kteří samozřejmě se snaží dát všem Němcům co proto. A právě, jelikož je nacházejí v obětí v tom seníku, kde oni tam usli, tak si vyvodí z toho, že ta žena je, že je to vlastně štětka, která se vyspala s Němcem a končí to výjevem, kdy ten Němec je táhnut za kočárem na provaze a ta Iva Janžurová tak je tam znásilněna vlastně těma partizánama, takže trošku kontroverzní z toho, jakým způsobem to vyzobrazuje ty partizány, kteří byli vždycky oslavováni jako hrdinové, tak tady jsou zobrazeni i trošku negativním světle. Kachyňův nejznámější film z tohohle období, trochu si říct 60. let, tak je film Ucho, který pak následně také vlastně putoval hnedka do Trezoru, což se věnuje vlastně vysoce postavenému muži, kterého je Jaroslav Brzo Bohatý, který se začne strachovat o to, že ho odposlouchávají vlastně komunisté a že na něj chtějí něco vytáhnout a bojí se, že mají vlastně v domě špehovací zařízení. Že film je takový paranoidní film, který teda zpracovává téma paranoji a
neslyším Halo? Martina. Já ho taky neslyším, ale... Já, on mluví. Tak tohle, tohle je zvláštní, to? Martine? Tyčku, už se blížíme opravdu ke konci. A jestli mě slyšíte, tak já to teda vypnu. Jo. A připojím. Já bych potřebovala, aby se podíval na toho smrťáka. A, halo, už se slyšíme? Jo, Martine, prosím tě, já se omlouvám, že ti do toho skáču, ale ty jsi stahoval ten zip, že jo? Stahoval, no. Koukal ses na toho smrťáka? Nekoukal. No tak asi tam máme na začátku nějakou chybu. Jak to? Prej mu to tam naskočí jako stop trikem, ten smrťák, takže... Aha. No dobrý, tak já to dobře. Tak se pak na to podíváme. Každopádně už je slyšíte v pohodě, co jste slyšeli posledního? No, naposled, když jsi přeskočil, podle mě pláka. Jo, tak super. Tak pojď, já jsem vás totiž, se zdálo, že mi vypadl zvuk, tak teďka už je to snad dobrý. Tak, takže, Jindřich Polák, zmíním dva jeho filmy. Jeden film je IKARIA XB1, což je takový sci-fi film, který se věnuje výpravě vesmíru, která hledá mimozemský život. A další film Nebeští jezdci, který se věnuje osudům vlastně britského letectva českého a jejich osudům za druhé světové války. Trošku vám to může připomínat tématem Tma modrý svět. Je to tak, vlastně tématy je to stejné osudy Čechů britského letectva. Tak, další filmář, kterého tu máme, který se proslavil tvorbou komedii a parodie, Oldřich Lipský, točí například film Happy End, který se odvíjí pospátku, vlastně ten film začíná smrtí toho hlavního protagonisty, jeho useknutím hlavy a pak jde dále pospátku, takže je to film, který se hraje hodně s formou, hodně originální. Další film tak je parodie na americké westerny Limonádový Joe, ve kterém stvárnil hlavní roli Karel Fiala, záporák, jaká tady hraje Miloš Kopecký, Květa Fialová, Rudolf Dale a velkou hereckou hvězdou, velkou sexbombou byla Olga Šoberová, která mimochodem byla první Češka na plakátě v Playboye, tak tady můžete vidět Olgu Šoberovou a utahuje si to právě z amerických westernů a nejvíce si to utahuje z westernu amerického Dusty Rides Again, ve kterém zářila Marilyn Dietrichová a Jamie Stewart v 30. letech. A další film, tak takovou sci-fi komedii, například Zabil jsem Einsteina, pánové. Tak, dalším filmařem, který točí komedie, tak je Zdeněk Podskalský. On točí například film Světáci, což je takový návrat ke Kristiánovi, respektive Kristián, takže je takovým dvojím životem, je to vlastně chudý muž, který pracuje za přepážkou a večer, vždycky jeden večer za měsíc, tak si jde užít rozházet peníze jako velký elegán a hraje si na něco, co není. Tak Světáci jsou něco podobného. Mapuje to vlastně příběhy, tady vlastně příběh těch tří mužů, které hrají Jan Libíček, Jiří Sovák a vlastně Lebrocký, kteří právě žijí takovýhle dvojí život. A mimochodem, tak Zdeněk Podskalský tady obsadil i Oldřicha Nového a on je tady jako jejich mentor. On je učí tomu dobrému chování ve společnosti, jak se oblékat a tedy. Takže Světáci, takový sequel Kristiána v podstatě. Tak, další filmy, které on točí, jak je například Bílá paní, což byl film, který putoval do Trezoru, jelikož tam je pár proti ideologických vyznění a tedy. Takže Bílá paní, taková ostrá satira tehdejšího režimu. Já jsem Zdeněk Podskalský, tak on pak prostul hlavně svoji režii v televizi, on byl spíše televizní režisér, anebo ho můžete znát například z komedií, které točil s Ladislavem Smolákem, třeba Kůlový plesk nebo Trhák. Nicméně to bych zase přebíhal, jsme stále v 60. letech. Tak, jdeme dál, dalším režisérem, který točí komedie, je Václav Vorlíček, natáčí například Konec agenta V40, což je parodie vlastně na bondovky a kriminální filmy, a dále třeba Kdo chce zabít Jesse, to je takový si hraje trochu s formou komiksu, kdy se vlastně v reálném světě ocitají komiksoví hrdinové a zase můžete vidět hlavní roli tady Olgu Šoberovou, velkou sexbombu tehdejší doby. Tak a teďka už se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, co nám 60. léta přinesla. Dostáváme se k FAMU, respektive z FAMU pak vyrostla ta generace té československé nové vlny. Tato fotka je opravdu skvělá, protože můžete vidět Jiřího Mensla, Miloše Formana, Věru Chytilovou, Evalda Šorma a další. Takže FAMU tak vzniká, až trošku k historii, tak vzniká roku 46, jako první univerzita filmová tady. A
nějakým způsobem na té famu tak nemá nějaký extra význam v těch 40. letech, nicméně dostává pak velký význam těch pozdních 50., jakož tam sešla právě ta skvostná generace. A na té famu tak právě učí Otakar Vávra. Otakar Vávra tak je tam vlastně vedoucí katedry režie a Otakar Vávra tak tomu ta famu vděčí za všechno. Otakar Vávra tak vlastně předepsal všechny osnovy pro tu famu, začal jim tam pouštět různé filmy, začal tam analyzovat a vlastně všechny ty ročníky studia, tak on je naplnil obsahem. Takže Otakar Vávra, tomu ta famu je vděčná za všechno, bez Vávrově famu nebyla vůbec. A Vávru právě mnoha těch tvůrců té nový vlny tak na Vávru nedali dopustit, protože Vávra byl jejich mentor a jeden z nejlepších filmářů, který tam právě byl. A k tomu vlastně k tomu vzniku té československé nové vlny tak hodně pomohlo i to rozvolnění v těch 60. letech, takže na té famu tak se promítaly právě novovlné filmy třeba z Francie od Truffauta nebo Godarda. Dále se tam promítaly třeba snímky italského neorealismu. Mohli jste tam vidět přesně takovýhle ty filmy toho novovlného rázu, což samozřejmě hodně zapůsobilo na ty mladé studenty, jaký byl Forman, Menzel a spol. Takže to, že tam mohli shlédnout vlastně opravdu velké množství kvantum filmů vlastně, které se k ním dostali ze zahraničí, tak to byl jako velký plus, které na tom famu měli a určitě to mělo velký dopad na to, proč ta generace byla tak úspěšná a dodnes se označuje za tu nejlepší, kterou jsme tady měli. Tak ještě než teda skočím na famu, tak se pobavíme o tom Otakaru Vávrovi. Otakar Vávra, tak přestože na té famu učí, tak stále točí a je umělecky plodný. Respektive ty 60. léta, tak se nesou ve znaku asi jeho nejlepších umělecky nosných filmů. V těch 60. on je přes pokročilý věk, tak on se nechá ovlivnit těma jeho studentama, jako je Forman, Menzel a tak. A natáčí jeho nejlepší filmy umělecké, co se týče, takže natáčí Kladivo na čarodějnice, kterým si udělal velký vroubek u komunistů, protože byla to jako ta paralela mezi tou inkvizicí, která se zbavovala čarodějnic údajných, byla nepopřitelná mezi tím vlastně komunistickým režimem. Takže pak natáčí třeba i film Romance pro křídlovku, což je takový hodně poetický film na motivy básnické sbírky Františka Hrubína. Nebo pak takový jeho nejvíce experimentální film Zlatá Reneta, který nejvíce propadl, byl to propadák, ale ten film je umělecky hodně nosný a esteticky asi jeden z nejlepších těch Vávrových filmů. Říkám, to je ty tři filmy, které natočil v těch 60. tak on se zároveň jako nechal ovlivnit těmi svými studenty a natáčí jako výrazný počiny. A ta Romance pro křídlovku tak se nejvíce blíží těm filmům té československé nové vlny. Hlavní roli tak tady stvárnil zase Hanzlík, který byl vlastně vycházející hvězda velká. Tak Romance pro křídlovkový poetický film na motivy básně od Františka Hrubína. Tak. Ta československá nová vlna, tak ty režiséři, než se k ním dostanou, tak oni natáčí vlastně společně jako povídkový film Perličky na dně, který složen vlastně zpět povídek, vlastně, jak to vidíte, Bohumila Hrabala. A na vzniku tohle filmu, tak tam každý přispěl svým, ať už to byl Menzel nebo Chytilová, tak to je takový společný film, takový dá se říct manifest té československé nové vlny. Tak a pojďme už se vrhnout na jednotlivé tvůrce. Taková autorská trojce, tak je Miloš Forman, Ivan Paser a Jaroslav Papoušek, kteří spolu psali scénáře, ať už to bylo Černýmu Petrovi, Lásky jedné plavolásky nebo Hořímá panenko. Miloš Forman to režíroval, Jaroslav Papoušek a Ivan Paser pomáhali s psaním scénáře. A takovým čtvrtým do party tak byl kameraman Miroslav Ondříček. Takže tyhle ty tři tvůrci vlastně tvořili jedny z nejzdařilejších a nejlepších komedií, které jsme tady měli. K tomu, ještě k tomu, vyjádřím se trošku k té charakteristice těch novovlných filmů. Často se obsazují neherci, často tam jsou vlastně improvizované dialogy. Ta scéna je většinou hodně nenucená, až dokumentaristickým stylem vlastně zaznamenávají ty filmy. Ta scéna nepůsobí nějak strojeně, nějak aranžovaně, takže se to působí co nejvíce dokumentárním stylem. Ty neherci tomu hodně pomáhají, ten Forman tak to dělal třeba tak, že prostě řekl třem hercům, nehercům, o čem se mají bavit, řekl jim nějaký téma, třeba, já nevím, bavte se tady o houskovém knedlíku a oni se o něm bavili vlastně vlastníma slovama, takže takovéhle experimenty vlastně ta nová vlna přináší a díky tomu ty filmy jsou tak významný pro světový film, protože ta československá nová vlna to je jediný období v té naší kinematografii, který se dá jako označit za to, že jsme nějakým způsobem ovlivnili ten ostatní jako zbytek toho světa.
dá se označit za to, že opravdu o československé nový vlně se učí studenti někde v Trantáry, kteří studují dějiny filmu, tak československá nová vlna tam vždycky bude mít zastoupení. Takový jeho nejúspěšnější film je asi Hoříme a panenko, který byl i nominován na Oscara v kategorii cizojazyčný film. A to byl takový vtipný fakt, že to byl vlastně v italské koprodukci. Ten film je vlastně financovaný z Itálie, což moc lidí neví. A v Itálii propadl samozřejmě a ten producent, který mu na to dal prachy, tak pak chtěl ty peníze zpátky. Takže tam byly takovéhle obíhačky kolem toho. Miloš Forman tak samozřejmě po Hoříme a panenko emigroval do Ameriky, respektive on dostal v Americe nabídku točit film. A potom se ten film natočil, tak už tam zůstal, nevrátil se do Česka zpátky. A Ivan Paser tak pak točí i vlastní filmy, natáčí film například Intimní osvětlení, takový hodně poetický, stylizovaný snímek. A Ivan Paser pak také emigruje. A Jaroslav Papoušek tak točí například sérii o rodního Homolkovi, Ece Homolka a teda. Takže Jaroslav Papoušek, Ivan Paser, Miloš Forman, autorské trio, které pak jde vlastně každý vlastnou cestou po tom, co Miloš Forman emigruje a Ivan Paser emigruje poté také. Nicméně Ivan Pasera, to si pamatujte, pro Intimní osvětlení a Papouška, ten režíroval zase to Ece Homolka a trilogii o rodině Homolkovic. Tak, jdeme dál. Jedinou ženou v tomhle zastoupení, jakou solitérkou, je Věra Chytilová. Doufám si říct, že nikdy jsme tu neměli a vůbec nikdy nebudeme mít takhle výraznou osobnost ženskou, jako je Věra Chytilová, největší režisérka, kterou jsme tu kdy měli, charakteristická jak svým hlasem, tak svým zjevem, tak svým radikálním a svérázným vyjadřováním. První film, která natočí celovečerní film, tak je film o něčem jiném, což je takový, dovnu si říct, formálně nejnormálnější, nejklasičtější film. Ten film sleduje vlastně osudy gymnastky, jedné gymnastky, která má sportovní úspěch, je slavná, nicméně nemá rodinu, nemůže mít rodinu a nemá úspěch v tom rodinném životě. A pak to sleduje ještě osudy právě ženy, která je právě velký protiklad proti ní, a sleduje to osudy ženy, která má sice rodinu, ale je uzavřená v té domácnosti a nemá vlastní život. Takže takový snímek o něčem jiném, který se vede té problematice, a i nejslavnější film mezinárodně, samozřejmě Sedmi krásky, který je takový hodně experimentální film, soustředí se na osudy takových dvou rozmarných slečen, které neustále vřískají, povykují, stylizovaně mluví, hodně jedí, a je taková kritika tehdejší společnosti, hodně si to hraje s formou, jsou tam různé barevné tónování, nezvyklé pohledy kamer, i forma, vysoká stylizace, takže Sedmi krásky, takový nejvíc autorský projekt. A pak mi přijde, že to trošku už přešvihla s tím filmem Ovoce stromu rajských jíme, který je také hodně experimentální a tím uzavírá tu éru těch 60. let. A Věra Chytilová pak má samozřejmě kvůli těm kontroverzním snímkům také zákaz natáčet. Tak jdeme dál. Dalším nejvýraznějším tvůrcem vedle těch, co jsem zmiňoval předtím, ať už je to Forman nebo Chytilová, tak je Jiří Menzel, který tvoří filmy jako třeba Rozmarné léto, což je adaptace vlastně románu Vladislava Vančury, což se původně zdálo jako nemožný, protože ten román je tak specifický svojí archaickou mluvou a tím, jak je psaný. Ale ten film je naprosto jako skvostná adaptace, jako výborně to adaptoval, krásně zachytil tu vančurovskou poetiku a Jiří Menzel tak si tam sám zahrál roli dokonce jako toho kouzelníka. Další film, který natáčí, jsou Ostře sledované vlaky, jeho nejúspěšnější mezinárodní film, jelikož on samozřejmě vyhrál za to Oscara po Obchodu na korze, druhý film, který získal Oscara za nejlepší cizojazyčný film, a on má takové obecně charakteristika těchto novovlných filmů tak je i to, že jsou hodně tragikomické. Ta tragikomie je takový nejběžnější žánr, s kterým se můžeme stýkávat. A Jiří Menzel tak samozřejmě pak proslul adaptacemi Hrabalových knížek, ať už to byly v 80. letech Postřižiny, a nebo pak právě Skřivánci na niti, který točí roku 69, a ten snímek tak je z prostředí vlastně vězení, kde musí pracovat na takové odporné skládce ty vězni. A je to kritika, také kritizuje to ostře ten komunistický režim, takže ten film byl trezorový, putoval do trezoru, a Jiří Menzel se pak musel vykoupit tím, že natočil propagandistický snímek na Barandově vlastně, aby ho vzali na milost, aby mohl znovu točit, tak natočil propagandistický snímek. A tím se vykoupil a tvoří pak dále v 70. a 80. letech jeden z našich nejúspěšnějších autorů. Nicméně to už je na jiný povídání. Ještě natáčí v 60. letech film Zločin v šampánu, který je takový detektivní hudební příběh, ve kterém právě hrají role Jiří Suchý a Jiří Šlitr z divadla Semafor. První role si tu střihne i Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak. A ten film je takový pro fanoušky Semaforu určitě super záležitost.
Ale trošku zapadá mezi těmi ostatními velkými díly. Hlavní roli tam stvárnila zpěvačka Eva Pilarová například. Tak a jdeme dál. Jan Němec. Jan Němec je podle mě největší experimentátor, kterého jsme tady kdy měli. On hodně experimentuje s tou filmovou formou, takový svéráz, který se vždycky snažil jít proti pravidlům. On jako na famu, tak mu bylo tehdy vyčítáno od jeho pedagoga, že jízda, že to je buržoázní prostředek, že kdo využívá jízdu. No a tak on aby vlastně ukázal všem, že má ty balls, že on je tady ten hlavní man, tak v Demantech nocí si střihne asi 3-minutovou úvodní sekvenci, která je pouze jízda a zabralo to asi jako třetinu rozpočtu, jo. Takže Jan Němec je velký experimentátor, ačkoliv toho moc nenatočil, on natočil teda takový krátký snímek, film Sousto, který se věnuje, asi 15-minutový snímek, který se věnuje vlastně koncentračnímu táboru, kde mladíci plánují útěk. Nicméně před útěkem, tak si musí nakrást chleba, aby pak mohli co jíst po té cestě. A tak tohle se celý věnuje tomu, jak jdou ukrást ten chleba, takový hodně napínavý film beze slov. Takže tohle je jako jeho mezinárodně uznávaný film Sousto. A následně pak natáčí vlastně film Démanty nocí, který se věnuje dvou mladíkům, kteří jsou na útěku z koncentračního tábora. Je to takový hodně seriální příběh. Ten příběh se dá shrnout jednou větou, prostě mladíci utíkají z koncentráku, toť vše, a soustředí se to hlavně na ten prožitek toho diváka, snaží se vás tam nejvíce expresivně vlastně vtáhnout do děje, abyste se vcítili do pocitu těch vlastně mladíků, protože i to vyprávění takové hodně roztěkané, nejsme schopni rozlišit, co je realita a co je vlastně fantastní vymyšlenost, co bylo dřív a co ne. A ty ta surreální vlastně ten prožitek, tak je něco, co je neopakovatelný a ty Démanty noci všem doporučuji, je to krátký hodinový film a ta hra s tou formou toho filmu je jako neuvěřitelná a Démanty noci je jeden z mých nejoblíbenějších filmů rozhodně, co se týče československé vývlny. A taky tady samozřejmě vidíte dva neherce, kteří už vlastně pak nikdy nehráli v něčem velkým. A další film je Oslavnosti a hostek, což je takový jinotaj, trochu si říct, takový alegorický příběh, hodně absurdní, kdy se vlastně sejde hromada lidí na jedné slavnosti a tak tam jako debatují a ten film byl taky samozřejmě hodně kritizovaný ze strany komunistické strany a takže to byl jeho druhý snímek a on pak vlastně emigruje. Jan Němec, hodně zajímavá osobnost, on pak emigruje do Německa, kde v kufru od auta vlastně propašuje kameru a točí tam vlastně příjezd, respektive takhle, zamotal jsem se v tom, on vezme kameru a točí příjezd ruských vojsk roku 68, následně se schová do kufru auta a odjíždí s tou kamerou do Německa, kde to pak prodá televizi, ten svůj dokumentární snímek, aby všichni viděli, jak to teďka v Česku vypadá. Takže to je takový dobrodružnýho život, on pak to Německo zůstal, dlouho tam žil a vrátil se sem až po revoluci. A po revoluci se nevzal toho svého experimentátorství a natočil třeba první 3D snímek, který si opravdu pohrává s tím 3Dčkem jako formou. Není to jen prostě, že natočíte jednu 2D a jednu 3D verzi, ne. On tu 3Dčko opravdu využil na maximum a hraje si ve prostěch náradce a tou formou toho 3D formátu. A jeho poslední snímek, on pak roku 2015 umírá, a tak natáčí takový svůj fiktivní autoportrét Vlk z královských vinohrad, takový hodně svérázný autorský portrét. Takže Jan Němec je určitě osoba, která by neměla ujít vašemu zájmu, protože se o něm málo mluví, ale je strašně jako experimentátor, největší, který jsme kdy měli, a hodně osobitý autor. Tak další osobitý autor je Eval Čorm, který jeho filmy jsou takový hodně bezvýchodný, jsou strašně depresivní, natáčí film Každý den odvahu, který se věnuje osudu vlastně komunisty, kterého je Jan Kačer, který postupně ztrácí tu víru v tu ideologii, rozpadá se mu to pod rukama a zjišťuje, že ten režim není tak ideální, jak si ho vysnil. Další snímek, který natáčí, tak je Návrat ztraceného syna, kde opět hraje hlavní roli Jan Kačer, který se soustředí na člověka, který se je psychologicky na tom špatně, chce se zabít a tak je umístěn do ústavu. A je to takové existenciální drama, které se věnuje právě tomu hlavnímu charakteru, toho, na který hraje Kačer, a toho psychicky vlastně člověka, kterého nebaví žít.
poslední snímek jeho významný, který natáčí, než je mu zase zakázaná tvorba točit. A Eval Chorm je taky jeden z těch lidí, kteří se pak uklidili do té Laterny Magiky třeba například a tvořili jako režiséři Laterny Magiky nebo Divadelních prkenek. Tak jeho poslední film před tímhletím, než ho vlastně odklidili z toho filmu, tak je Farářův konec, kde hlavní roli stvárnil Jaroslav vlastně Milbrodský, který přijíždí do malé vesničky a vydává se tam vlastně za falešného faráře. Nedávno bylo tohle téma zpracování třeba Polákama ve snímku Corpus Christi, nebo tohleto téma zpracoval i Charlie Chaplin v krátkometrážním snímku The Pilgrim, kde taky se vlastně vydává za falešného faráře nějaký člověk. Nicméně každý má úplně trošku jiné pozadí, takže ten farář už konec nechci říkat, že to je to samý jako Corpus Christi nebo The Pilgrim, nicméně je to podobné téma zpracovávání vlastně člověka, který se vydává za falešného faráře. Tak. Těmi svými kolegy byl nejvíce ceněn právě Pavel Juráček, on natočil jenom jeden film, vlastně celovečerní vlastně. Je to vlastně případ pro začínajícího kata, což je taková alegorická cesta, variace na Gulliverovy cesty. A Pavel Juráček, tak o něm všichni říkali, že on byl jako bez nich nejlepší. Bez nich prostě nejlepší, nejvíce si hrál s tou formou, ten vlastně případ pro začínajícího kata je vlastně hodně takový surreální a hodně se vymyká těm standardům, který se tady točili. A ten film byl taky zakázaný, protože alegoria kritika na tehdejší režim. A Pavel Juráček už vlastně nikdy pak nenatočí žádný film, ale píše scénáře, živí se jako scénárista a nedávno vyšly jeho deníky Pavla Juráčka, kde on si vlastně zapisoval celý svůj život, jsou teďka velmi čtivé a populární. Takže mohlo by se o něm domluvit samozřejmě mnohem dál, nicméně už pro mě máme čas, už mluvím dost dlouho, takže jdeme dál. Dalším režisérem tak je například Jaromír Jireš, který točí Křik nebo Valeria a týden divů. Křik tak je takový pohled do života právě páru, který mu se narodilo miminko, takže takový pohled do toho, co bude, co nebude, jak se cítí, jak se necítí. Valeria a týden divů, takové fantazy. Tak Hynek Bočan tak natáčí Čest a sláva, což byl také trezorový film z prostředí vlastně nějaké středověku. A například film Pasťák Hynek Bočan, tak mu pak bylo zakázáno vlastně točit. A asi nejznámější film, tak jsou pak v 80. letech Čerty nejsou žerty. A vlastně tenhle rok dostal Českého lva, jeho přínos kinematografie, takže Hynek Bočan v 60. letech také patří pod Československou novou. Tak dále zmíním například Jana Šmita, který točí vlastně konec srpna v hotelu Ozon, takové post-apo sci-fi. A potom natočil například snímek Postava k podpírání, což je krátkometrážní snímek, který natočil spolu s tím Pavlem Juráčkem. Respektive ten snímek si chtěl natočit nejdřív Pavel Juráček, ale ten Jan Šmit, tak jakožto už zkušenější režisér, tak se zaručil, že mu bude dávat jako tu mentorský dohled. Takže ten film spolu režíroval právě s Pavlem Juráčkem. Další takovou významnou osobnost, jak je Ester Krumbachová, ona respektive natočila jenom jeden film jako režisérka, ale Ester Krumbachovou tak najdete v podstatě v titulkách každého novoplného filmu. Ona byla výtvarnice hlavně, úzce spolupracovala, ať už to bylo s Vávrou, ať už to bylo s Formanem, ať už to bylo s Němcem, ať už to bylo s Věrou Chytilovou, tak Ester Krumbachová byla jak scénáristka, výtvarnice, tak později režisérka. A Ester Krumbachová byla opravdu, dokonce Jan Němec s ní byl jednu dobu jako v partnerském vztahu. A Ester Krumbachová, teda významná osobnost, kterou si pamatujete spíš pro tu jednu výtvarnickou činnost. Nicméně sama pak natočila snímek Vražda inženýra Čerta. Takový seriální příběh o nenásytném muži, kterého stvárnil Vladimír Menšík a jeho hereckou partnerkou tady byla Jiřina Bohdalová. Tak, další, kdo natočil, kdo se vřadí do té československé novely, tak je například Juraj Herz, který natočil Spalovače mrtvol, opět trezorový film, který byl zavřen do trezoru kvůli tady samozřejmě kontroverzní postavě Kopfrkingla, kterého stvárnil Rudolf Hrušinský, vyšinutého maniaka, který podlehl fašistické ideologii a právě se proč byl zakázaný, když tu fašistickou ideologii kritizuje, tak ono přece jenom v tom takový rozdíl není mezi komunismem a fašismem a ty komunisti to samozřejmě poznali, takže putoval i hned do trezoru. Další režisér také například Juraj Jakubisko z té slovenské části osazenstva. A to je všechno. Tak, probrali jsme československou novovlnu, ještě tady zmíním nějaký herce, který jsou teďka na vrcholu a jsou známí. Takže právě ten Čepek, Brodský, Líbíček, Sovák, Šoberová, Lipský, Kopecký, Hanzlík, hlavně ten Kačer, taková výrazná osobnost těch novovlných filmů. A pak, jak jsem zmínil, tak časté obsazování neherců, jako například Vladimír Puchot, který hraje hlavní roli v těch Láskách jedné po lásky, takový ten Tjunťa, dále Vostrčil,
který hraje například v Hořímá panenko toho hlavního člena toho výboru, takový nejslavnější herec, a dále třeba Josef Šebánek, který hraje pak v té sérii právě Ece Homo Homolka. Tak, a proč nám Česká nová vlna zaniká? Je to naprosto prostý, protože 68 přijíždějí tanky a začíná Nová lezice. Takže ta filmová tvorba se takým způsobem vrací úplně na začátek na začátek toho roku 48, a opět je tu silná cenzura, není tu žádné rozvolnění. Mnoho filmařům také zakázáno vlastně točit, spoustu z nich emigruje, někteří musí pracovat v krátkém filmu, někteří vůbec. Takže ta československá nová vlna zaniká s tím rokem 68, kdy je právě utnutá veškerá ta rozvolněnost a reakci na pražské jaro, se přijíždějí tanky, takže zase můžou vlastně za to komunisti, a vlastně až do roku 89 tady panuje cenzura. A ty propagandistické filmy, které se točily na začátku těch 50. let, se teďka točí i v těch letech 70., takže se to vlastně vrátilo na začátek. Tak, myslím, že máme všechno probraný, já vám děkuji, že jste mě poslouchali, ještě se zeptám rychle, jestli mě chcete něčím doplnit, nebo jestli jsem něco zapomněl. A vůbec nevím, jestli jsem něco zapomněl. A bylo super. Spíš, jestli se vás ještě něco zajímá, jestli se k něčemu můžu vyjádřit. Jestli ne, tak já to tady považuji za uzavřený. Děkuji, že jste mi tady tu monstrozní 3 hodiny a čtvrt poslouchali, že to bylo náročný. Děkuji, že jste přišli. Z původní 20 lidí nás tu pár, ale i tak jsem moc rád, že jste je poslouchali, takže moc. Omlouvám se za případné problémy připojení. Tak jo, díky a mějte se. Fajn. Děkujem. Fajn, Míšo, hodíš to pak nějak na to, na ten...